Kangelo je mezinárodní cestovatelská platforma, která spojuje cestovatele a průvodce na jednom místě. Vášniví cestovatelé zde naleznou unikátní dobrodružství, zážitky a zájezdy po celém světě. Průvodci vytváří vysněná dobrodružství, které sami chtějí zažít a jsou současně skutečnými cestovateli. Neváhej se stát Kangelo členem a stáhni si mobilní aplikaci na App Store nebo na Google Play, anebo jen tak brouzdej po nových webových stránkách. Pojď s námi zažít opravdové dobrodružství. Jsme Kangelo, jsme klub dobrodruhů. Je tady další díl cestovatelského podcastu Kangelo klubu a tentokrát si budeme povídat o Indii. Jasně, o Indii jsme si povídali už minule, ale Indie je tak velká a tak složitá, že jsme se jí rozhodli věnovat dva díly. A trochu netradičně. A moje kamarádka Katka Kuklíková, která tady byla minule, tak Indii zná velmi dohloubky a pobavili jsme se o některých tématech opravdu detailně. Já, Vladimír Váchal, který normálně podcasty moderuju, tentokrát budu hostem a moderování přenechám právě Katce. Já tě tady vítám. Ahoj všem, těším se na to. Já se na to taky těším, takže nebudu to prodlužovat, do mě s první otázkou. Dobře, tak moje první otázka je, představ si situaci, kdy za tebou přijde někdo a je nadšen a říká, Vladimíre, já jsem se rozhodl, že pojedu do Indie. Nikdy jsem tam nebyl. Co takovýmu člověku řekneš? No tak já se prvně budu opravdu jako radovat, že se někdo rozhodl jít do Indie. Podle mě Indie je země, která by se prostě měla předepisovat, jít 18 do Indie. Protože opravdu je to země, která by podle mě měla mít vlastní planetu. Jo? Velmi unikátní, specifická. Já Indii hrozně miluju. A po měsíčním pobytu v Indii začnu nenávidět, chci pryč. A jen co se pryč dostanu, tak mi začne chybět a těším se, až se tam vrátím. Opravdu velmi, velmi komplikovaná destinace, která ale patří mezi moje nejoblíbenější. Jakože jednoznačně. Hodně často se říká, že Indii člověk buď miluje, anebo nenávidí. Tak kde seš ty? Já jsem tam, že ji opravdu jako miluju a po měsíci ji nenávidím. A u mě se to tak jako střídá. A vždycky prostě takový ten level se ve mně naplní jako tak a už ty Indie bylo dost, musím pryč. A stačí třeba jenom týden a už se mi začne stejskat. Mm-hmm. Tak když jsme si představovali tu situaci, že přijde někdo s touhle myšlenkou a ty nejdřív teda se zasníš, jaký to tam bylo a sdělíš mu, že je to nejlepší nápad jeho života, tak možná potom, protože jsi zkušený cestovatel, tak bys těm lidem mohl dát pár nějakých doporučení, jako na co je potřeba se představit, připravit a zvlášť, když jsem někdo, kdo vlastně doteďka spíš cestoval po Evropě a tak jako na pohodu a podobně. Je toho strašně moc, například to, že Indie je opravdu velmi kontaktní, to, že Indie je země, která žije 24/7 pořád a všude, že to země, která je nesmírně byrokratická a občas tím množstvím papíru, který člověk musí někde vyplnit a razítkovat a podepisovat, tak dokáže člověka pěkně jako nudit a je to náročný, je to země, která má perfektně propojenou dopravu, člověk opravdu tam může fungovat skvěle a přelítávat letadlama, jezdit vlakama, autobusama. Ono je to strašně komplikovaný. Jo? Já to říkám rád a zmíním to několikrát. Ostatně moje cestovatelská přednáška o Indii se jmenuje Koktejl chaosu. A Indie je země, kterou člověk jakoby se musí snažit neustále jakoby chápat. A ono to možná zní jako hromada kliše, ale to je země, která se jako nedá úplně popsat. Musíš tam jet a udělat si nějaký základní obrázek, aby si mohla chápat jiné lidi, co tam byli a nějak o tom mluvěj, protože ta země tě překvapí každý den. Možná jako dobrý doporučení pro někoho, co se chystá, by bylo být střídmý s plánama. Protože vlastně jako ten zvyk, co my máme, že si uděláme nějaký seznam a prostě počítáme, jo, fajn, za jeden den 3 města a 4 chrámy, tak úplně v Indii nebude platit. Máš s tím nějakou zkušenost? Jak to plánuješ ty, když jedeš do Indie? Jako tím, že jsem Indii navštívil již víckrát, tak jsem zkoušel i různé cestovatelské styly. Ten naplánovat si všechno, zarezervovat si hotely a vědět, že v pondělí budu v Rajasthánu a v pátek už budu prostě někde v Uttar Pradeshi a opravdu to jako propojovat a vychytávat takový ty osobní highlighty, co mě zaujalo. Ale zkoušel jsem i tu variantu, že prostě člověk si řekne, OK, jdeme na nádraží, kam to jede, tak jo, jedeme tam a druhý den budeme řešit prostě, jak to bude vypadat následující den a tak jako nezávazně. Ono to má něco do sebe, pak se dostane třeba do místce, o kterých se ani jako nevěděla nebo si nepočítala s tím, že tam pojedeš. A zároveň je to jako velmi friendly právě k té nátuře Indů, kteří ti chtějí měnit ten program, chtějí vlastně zasahovat do toho života, zpestřit ho a představit tu svoji zemi, ukázat tu pohostinnost, anebo tě nějakým způsobem obtěžovat, protože to Indové taky umějí velmi dobře. Ale to je i ten důvod, proč tu zemi mám rád, protože tě prostě nenechá.
ta s tebou pořád nějakým způsobem lomcuje. Jsme možná načali už takovýto téma cestování po Indii. Těch možností je asi docela dost. Indie má relativně dobře vymyšlený vnitrostátní letecký linky, má i dálkový vlaky, má i autobusy, pak jsou nějaký způsoby, jak se přepravovat po městech. Jak to máš nakombinovaný, co máš rád? No, já se snažím, aby to vždycky bylo pestrý, ale v případě Indie já miluji jako jejich vlaky. Pamatuju si dobu, kdy opravdu koupit lístek bylo náročný, vyznat se v tom bylo šílený, tvrdilo se, že existuje nějaký online rezervační systém, on úplně neexistoval, nebo existoval soukromý, který byl na to napojený, ještě od různý registrační čísla, neměla si indickou simku, z Evropy kombinace, prostě všechno možný. Dneska už to funguje skvěle. Já jsem v Indii naposledy cestoval v roce 2019 a prostě v rámci aplikací online už všechno fičilo tak, jak má. Jasně postrádá takový to starý kouzlo rozčilování se na nádraží, kde ti ten vousatý úředník s turbanem říká sorry sir, not today, jo, ale prostě dobrý. Jo, jako, já bych řekl, že cestovat po Indii v dnešní době je vlastně strašně nekomfortní, pokud seš připravená trošku, teda strašně komfortní, pokud seš připravená na trošku toho nekomfortu. Ono to všechno nějak funguje, jenom tě to často překvapí. Já možná v souvislosti s tím, co ty si řekl, tak bych řekla spíš svoji preferenci. Já ty vlaky až tak úplně nemusím. Přijde mi poměrně zajímavý jet vlakem třeba na kratší vzdálenosti, protože člověk si taky může ošahat to, jaký je to koupit si takový ten open ticket. To je lístek, kde člověk nemá svoje místo k sezení a pak se dostane jako do společnosti prostě lidí běžně cestujících a to má taky něco do sebe. Ale já bych asi řekla, že i na ty delší vzdálenosti docela mám ráda autobusy. Já řeknu proč, protože vlastně jsou takový ty cestovatelé, který jsou jako zruční v orientaci a já mezi ně nepatřím. Já se všude ztratím a pak se všude divím a je to super. No a autobus má tu výhodu, že kromě řidiče v něm jede někdo, komu se říká conductor. A to je člověk, který vlastně prodává lístky, ale zároveň je to člověk, který je takovým pánem nad zastavováním autobusu. To znamená, že pak člověk naštěstí jako ta administrativa, ta organizace není v Indii úplně přebujelá, takže furt tam funguje takový ten luxus toho, že fakt autobus zastaví téměř kdekoliv. A vlastně je možný si říct, a mně se vždycky fakt líbilo to, že tomu konduktorovi se dá říct, jedu tam a tam. A on pak do mě kopnul i tak jako v noci, že mi řekl tady vystoupit a to. A to s těma vlakama není tak jednoduchý, protože to, co my tady třeba děláme v Evropě, že se orientujeme podle času příjezdu, jakože teďka je 22:30, takže tohleto město je tohleto město. To úplně v Indii neplatí. Možná docela ještě jako zajímavý zážitek, který by bylo fajn si i dopřát čistě z hlediska toho poznat něco, co my moc nemáme, je zkusit si lůžkový autobus, protože i tyhle ty možnosti jsou na delší vzdálenosti. No a jak na začátku jsem tak jako říkala, že možná v Indii všechno nepůjde úplně rychle, tak vlastně tohle je asi nějaký způsob, jak si trošku ušetřit čas, protože člověk, když třeba dělá delší přejezdy, tak si je může naplánovat na noc a může vlastně takhle nějak zkombinovat jak ubytování, tak cestování. A možná tímhletím bychom mohli udělat nějaký oslý můstek od ubytování, od toho cestování, ubytování k ubytování normálnímu, čili když jsem cestovatel, tak najdu někde v Indii přístřeší, ujme se mě někdo. Tak ty sama dobře víš, že místní lidé jsou nesmírně sdílní a když můžou ubytovat turistu, tak to udělají rádi. Nebo slavný couchsurfing, který já osobně moc nemusím, protože tam samozřejmě chápu, má to velkou výhodu lidi, kteří se chtějí družit, propojovat, tak je to skvělý. Já se tomu snažím vyhýbat, protože mám pocit, že tam vytváří nějaký závazek k tomu, kdo tě ubytovává, že mu musíš věnovat nějaký čas, i když zrovna nechceš a chceš spíš si projít nějaký chrámy a památky a tak dál. Ale já sám za sebe, zrovna co se týče Indie, opět, já to ubytování v každý zemi pojímám jinak. Tak co se týče Indie, tak já si užívám takový ty profláknutý hostely, který už prostě 20, 30, 40 let klidně fungují a vlastně vítají baťuškáře z okolí a je to takový ten hostel, když se zeptáš pekaře na kraji města, tak jasně, o tom jsem slyšel, to věřte, to je na té slavné ulici tam a tam, tak to mě jako baví, jo, to mám hrozně rád, takže já v Indii vybírám ubytování zásadně podle bedekrů, prostě papírových průvodců, který si sebou nosím a v tom vlaku je studuju a koukám, koupím si indickou simku, takže si za telefonu zeptám se, po případě v některých lokalitách sáhnu k bookingu, proč ne. Ale možná, že přicházím o zajímavé jakoby kontakty, že se vyhejbám couchsurfingu, který v Indii a třeba v Iránu, který mám hrozně rád, tak funguje prostě skvěle. Jo, těch jako spokojených couchsurferů, tohle tak je hromada. Tohle já můžu potvrdit a budu to muset potvrdit, protože opravdu jako z mých zkušeností cestování relativně po celém světě,
jak po Evropě, tak třeba potom Iránu a pak i v Kanadě nebo někde v zámoří. Tak Couchsurfing vlastně je taková ta platforma, kde člověk oslovuje místní lidi, jestli by ho neubytovali. A já měla naučeno, že vždycky je potřeba prostě oslovit alespoň několik lidí a i mám ráda takovýto oslovování přímo toho daného člověka, ne do nějakých skupin, protože vlastně vidím tam to obohacení v tom, že jednak člověk vidí, jak se v té zemi žije, jak opravdu vypadá ta domácnost, a jednak má i možnost vlastně nechat se protáhnout nějakýma místníma, ne ani tak pamětihodnostma, ale zajímavostma, to, kam chodí místní, to, co se tam dělá, to, co třeba v těch bedekrech není. A v Indii opravdu, když jsem poslala první tři žádosti na to jedno místo, kde jsem chtěla být, tak do 5 minut mi všichni napsali, že mě chtějí ubytovat. Možná i proto, že já studuju ten sanskrt a že jsem ze země, která je pro ně vysoce exotická. Ale já po této zkušenosti opravdu celou Indii jsem posílala vždycky jako jeden request, a skoro nikdy se mi nestalo, že jsem musela poslat druhý. Takže uvidíme, jak s tím teďka jako zamává ta situace třeba kolem koronaviru a případného nějakého strachu lidí z nákazy. Ale já si myslím, že Indové opravdu tu pohostinnost mají v sobě a že velmi brzo se z toho nějak jako zase otřepou a budou stejně pohostinní jako předtím. Nebo to aspoň doufám. No a když už o tom tak mluvíme, tak pozval tě někdy někdo domů? Využil si takového pozvání? Byl jsem několikrát pozvaný. Vždycky to byla jenom taková krátká návštěva, jako by třeba na čaj. Většinou se to odehrávalo spíš v nějaký kanceláři, nějakého obchodu. K někomu domů jsem šel málokrát. Většinou já se tomu vyhýbám, pač když jsem jako na těch cestách, tak chci toho stihnout takový spoustu a spoustu si toho užít. Myslím třeba i klidně hodinu někde vysedávat a jenom jako čumákovat. Ale ve chvíli, kdy jako se s někým spřátelím a je to najednou takový ten jako kamarád z té cizí země, tak to mám jako velmi výjimečně. Opravdu se snažím spíš to nechat na takový té rovině, všude budu chviličku, než že bych s někým nakonec strávil 3-4 večery a prostě poznal jeho rodinu a šel do hloubky. Možná, že je to špatně, jo? Ale ta Indie je prostě tak nabušená, že já si ji chci užít od všeho prostě trošku. Možná tě to teprve čeká. Možná mě to teprve čeká, je fakt, že se ve mně může něco zlomit a říct si jasně a teď chci trávit ten čas s těmi místníma lidmi. Nebo ono je to taky o tom, že kdybych jako ty uměl prostě hinštinu, uměl prostě se orientovat v té Indii nejen na mapách, ale i jazykově, tak by to pro mě asi mělo nějaký větší smysl, protože v Iránu se tomu rozhodně nevyhýbám. Ale když se ptala na to ubytování, tak já bych chtěl ještě zmínit, že to využívání těch nočních spojů, ať už vlastně železničních nebo autobusových, a nebo i třeba přelety, jo. Sice těch nočních přeletů je tam minimum, to by mohlo být se nějaký Trivandrapuram do Lehu. Jo, já jsem musel zmínit to město v Indii. Trivandrapuram. No, vidíš, ještě jsem to zmínil blbě, jo. Ale tak ty mimochodem jako lety v Indii, ta vnitrostátní doprava, to je, když máš prachy, tak si tu Indii opravdu můžeš prolítat. Jo, jo. Jo, je to jako vtipný, jak vlastně to tam funguje. Ostatně země, která má, jsme zmiňovali, 1 400 000 000 obyvatel, tak prostě musí mít hodně vnitrostátních letů. Jo. Ale takže já v Indii, co se ty ubytování týče, tak to opravdu vždycky nějaký takový ty profláknutý hostely nebo nějaký takový ty hezčí tradiční hotýlky, kde prostě to máš v tom mugalském stylu, což je asi ten dynasticky nejbombastičtější styl, který jako ty chrámy, teda spíš paláce v Indii mají, tak to já mám rád, jo, že si třeba i připlatím za nějaký opravdu jako pěkný hostýlek s nějakými jako původníma podlahama a tak dále a tak dále. Ale kromě tady toho stabilního ubytování, tak hodně využívám ty noční přejezdy a vlastně šetřím ty dny. Jasně. Když už mluvíme o té dopravě přes noc a možná i o ubytování u lidí, co by si mohl říct lidem, co se chystají do Indie, k tématu Indie a bezpečnost? Protože když řeknu já svojí mamince třeba, že jedu do Indie, tak si představuje spoustu věcí, před spoustou věcí mě varuje. Překvapilo mě, když to samý dělal i můj učitel sanskrtu. A pak mám nějakou jako svoji zkušenost, takže by mě zajímalo, jaká je tvoje zkušenost. Tak moje zkušenost je zase taková, že člověk, když jede do Indie, tak by se měl připravit na to, že spoustu věcí nebude dávat smysl z evropského pohledu. Spoustu lidí to špatně nemyslí, ale může se občas objevit někdo, kdo prostě se chce jenom nějak přiživit, nebo ti něco prostě vzít, nebo jenom na tebe šahat, protože prostě nemá tu diskrétní zónu a jak jsem říkal, a ty jsi to potvrdila, Indové opravdu jsou kontaktní národ,
Takže jako rozhodně bych si tu dovolenou nebo tu cestu nekazil tím, že za každým rohem budu hledat nějaký indický podvod. I když je jich spousta, v minulém díle jsme je zmiňovali, prostě některý jsou fakt vtipný. Já mám opravdu nejradši ten s těma botama, jak tě někdo potřísní a za rohem hned čeká kámoš, který čistí boty, tak tě zkásnou za to, že prostě ajajaj, nehoda, jak nečekané. Ale já si myslím, že jestli je v Indii opravdu jako nějaký nebezpečí, tak to může být to, že člověk jako podcení třeba kvalitu místní vody, nějak ty bakterie, neřeší to, málo spánku a všechno se to jako setká a pak ho chytne nějaká nepříjemná infekce a když do toho je špatná psychika, tak ti to může fakt položit a tu cestu ti rozkazit. Proč na to narážím? Ne, že bych chtěl někoho jakoby děsit, ale opravdu se jede do země, která má jiný prostředí, jiný podnebí, jiný koření, jiný jídlo, všechno je to prostě najednou mix něčeho úplně jiného. Takže pro mě vždycky jako to největší nebezpečí, který v Indii je, tak je to, že se budu muset potýkat s tím, že si to tělo na to zvykne. Jo, lidově řečeno, vždycky jsem v Indii musel občas jako běhat na poslední chvíli. Já k tomuhle tomu možná něco dodám toho průjmovýho, protože to je jako jedna z věcí, co prostě Indie je tím pověstná, stejně jako tím nepořádkem. A pak možná dodám i něco jako bezpečnost v Indii z pohledu holky. A co se týče těch různých jako zažívacích potíží, tak pro mě je zajímavý, že to říkáš, protože já jsem v Indii byla docela dlouho a docela jako několikrát a mě nikdy nic takového nepotkalo. To znamená možná jako, já když jsem se tehdy ptala svého ajurvédského učitele před první cestou do Indie, jako co je potřeba udělat, aby mi nebylo blbě, a ona mě tak koukala a říká, hele, ty to máš v hlavě nějak v pořádku relativně, tak prostě tobě nic nebude. A nevím, jestli to bylo nějaký jako dobrotivý kouzlo jeho, anebo jestli to bylo to, že jsem jako se netřásla na to, že budu mít průjem, ale fakt jako žádný problémy nenastaly. A já bych řekla, že samozřejmě voda je téma a je dobrý si to hlídat, protože vlastně tam, kde se dá veřejně sehnat voda, tak některá z nich je jenom filtrovaná, některá je UV ošetřená, takže možná hlídat si i ty krabice, jako, které fakt mají to UVčko. A nebo teda kupovat balenou vodu, anebo teda, aby jsme nezavalili svět petkama, tak zkoušet, někde jsou i možnosti v takových těch turisticky profláklejších místech, že dočepovávají vodu, která je řádně ošetřená. Ale druhá věc je, opravdu jako lidi nedělejte machry a řekněte si o míň pálivý jídlo. Protože to si myslím, že jakoby člověk, který jede z Čech a má představu, že má rád pálivý a přijede do Indie a tohle to tam řekne, tak dostane něco, s čím se jeho tělo prostě nedokáže vyrovnat. Takže vlastně to, že máme rádi třeba pikantní jídlo a to, že se na to těšíme v Indii, opravdu jako možná přesto bychom mohli být trochu zdrženlivější a říkat si, já když nevím, s kým mluvím a nevím, jestli mi rozumí, já vždycky říkám baby food a dostanu něco, co tak jako tak pálí a tak jako tak se to musí s jogurtem, ale jako nemá to tak rychlej nástup. Taková jenom drobná rada, jo, přesně, baby food, jo. Indie za mě je země, kde se vždycky domluvím, když budu používat základní prostě úplně slovíčka typu small chicken, yogurt, spicy, no spicy, yogurt, okay, yogurt, okay. Jo, tak takovýmhle stylem já v Indii vždycky mluvím, u toho se usmívám a to prostě parádně funguje, takže jasný. Opravdu jako nesnažit se asi jako vymýšlet nějaký zdvořilostní extra fráze, ale opravdu s úsměvem házet jenom ty jednotlivý slova, aby se ty lidi co nejvíc pochopili, protože jak říkáš, já když jsem si v Indii říkal jako extra spicy, jasně, tak teda ten žaludek potom jako se otočil. No. A nebo ještě klidněji ukazovat. Já teda vnímám v tomhletom asi rozdíl mezi severní a jižní Indií, že mi přece jenom přijde, že na severu tak jednak se tam člověk třeba jako trochu domluví hindsky, i když já moc hindsky jako zase tak nejsem žádný profík, domluvím se nějak jako základně. Ale na jihu ty lidi moc nemluví ani anglicky. Ale opravdu rukama, nohama, tím, že je tam ta vůle se domluvit, tak opravdu i to chicken, jako možná kdyby člověk udělal, tak se k tomu dostane. No a teďka ještě vrátím se k tomu, co jako holka dělat v Indii. Je pro mě, jenom ještě než to dořekneš, jo, tak mně vlastně došlo, že mi můj velmi dobrý kamarád vlastně říkal, když jedeš do Číny,
tak dneska ukazuj obrázky na telefonu, že jo, nebo ukazuj tabulku, na který máš ty základní jako ikonky, a ono vlastně se vracíme k tomu, co jako starověký Egypťané zkoušeli, že je asi nejlepší. Akorát už jako... nejedeme rukama a nohama, ale máme to v krabičce. No jasně, no, to a to na tu Indii platí perfektně, protože těch jazyků, že jo, jsme říkali, určitě. Tam je prostě stovky. Spousty. A ve chvíli, kdy prostě ukážu obrázek postele, tak nebo kafíčka, nebo tak něco, spinkat přesně, na tu Indii to platí, no. No, tak jo, to jsme se dostali k tomu, že Indie je teda relativně bezpečná země za předpokladu, že člověk prostě trošku jednak zkouší cítit prostředí a zbytečně se nežene do nějakých velkých jako hrdinovin. No a já možná teda ještě bych dodala, že jsem po Indii vlastně cestovala i sama, což by mohlo být nějaká úleva pro případné solo cestovatelky, co by si to chtěli zkusit. A můžu říct, že opravdu jako párkrát jsem musela něco vysvětlovat, jakože ne, fakt ne, ale myslím si, že se to dá, jo, že se ta země tak trochu demonizuje. Je to samozřejmě trošku rozdílný v tom, v jaké části Indie člověk je, a samozřejmě jako jsou části, ve kterých prostě je to trošku náročnější, ale prostě za dodržení nějakých takových těch základních pravidel toho, že třeba když je noc a nevím, kde jsem, tak zbytečně nechodím po ulicích, a i když je horko, tak zbytečně nechodím moc odhalená a tak. A zbytečně se na lidi zase až tak jako jo moc neusmívám a jo moc dlouho se na ně nekoukám. Nechci samozřejmě nabádat k tomu, aby se člověk tvářil jako kakabus, ale je potřeba taky trošku o tom jako přemýšlet, jestli už nějaký ten případný úsměv nebo dlouhý pohled nemůže vzbuzovat nějaký naděje. Tak přesto si myslím, že je to v pořádku. Zároveň jako asi určitě nějaká intuice a selský rozum. Mě vlastně třeba moji indický kamarádi až někdy po 2-3 měsících řekli, že hlavně ale jako si nesmím od nikoho ve vlaku vzít jídlo, protože mě tam uspějí. A já jsem si říkala, a sakra, už jako mnoho vlaků odjelo a mnoho jídla bylo přijato, a myslím si, že jako v momentě, kdy třeba to jí celá rodina a jako nabídne ti, tak je to určitě v pohodě, ale jako kdyby tam, já nevím, někdo ti nabízel něco, co sám nejí, tak asi už je to trošku jako zvláštní, protože vlastně tam možná jakoby z toho mohla být nějaká trošku jako levá. Ale mě docela zaujalo, protože předtím jsme si nějak tak povídali i o Indii spolu, abychom se nějak naladili. A ty si tam zmiňoval doporučení pro vysoký lidi, protože vlastně Indie úplně jako není země vysokých lidí, tak to možná, kdyby si přidal lepšímu. Je to tak, já jsem rád, že to zmiňuješ, protože tohle to padlo mimo mikrofon. A je teda fakt, že já jak mám 2 metry, tak vnímám to nebezpečí v Indii z jiného úhlu, a to toho, že častokrát něco někde trčí, visí. A je to tak, že řada Indů prochází po ulici a ty dráty, které jako tam linou z různých přístřešků a toho všeho, vlastně nevnímá, projde pod nima, ale pak přijde někdo vysoký jako já a ty dráty mu mířejí rovnou na oči. Několikrát jsem si musel dávat pozor třeba na stropní větráky, když jsem lezl do nějakého prostoru, třeba nějaké jako restaurace na tržišti. Je třeba na to myslet. Jo? Kdo je opravdu vysoký, tak v Indii se musí chránit víc než obvykle, protože častokrát někde třeba jsou nějaký ty dráty a jsou kolikrát i pod proudem. Oni to prostě jako mají v té bezpečné různý výšce. Různý ty hnízda. Ano, v té bezpečné výšce, takže na to si člověk musí dávat pozor, protože pro Indie je to opravdu jako bezpečná výška, že jo? Ale pak přijede někdo z Evropy a už to tak nevnímá. A já bych chtěl ještě dodat k tomu jídlu, protože, jak jsi říkala, ano, ono je zajímavé, že častokrát lidé z dané země odrazují turisty z jiných zemí, aby něco v té zemi nedělali, protože si myslí, že je to automaticky prostě nebezpečně nebo špatně. A já si myslím, že to máme jako Češi, že taky jako prostě turistům řekneme, no tam jako nejezděte, nebo tam to stojí za prd a tak dál. A vnímáme to prostě jinak, nebo na to si dejte pozor na tohle. Ale v té Indii já si myslím, že jak strašně moc konzumují ty filmy, tak že potom jsou strašně jako vyděšený z mnoha věcí, protože když se podíváš na některé indický trháky, co se všechno může stát ve vlaku, masakr. Jo, ale ne, to bych zase nechtěl úplně takhle zabíhat, ale je fakt teda, že já nejsem sice žena, ale když se mě jako solo cestovatelky ptají a chystají se do Indie a že se to děje, jako, tak jim vždycky říkám, pojďte se, myslím si, jako chlap si myslím, že nejlepší obranou je to nějak se nevyzývavě oblíct a umět říct suverénní ne. Ostatně jasně. To je něco, co si ty potvrzovala, prostě jasně říct, jak se mi úsměv, zábava, paráda, ale tohle se nedělá. Prostě jasně. Ne.
A ono to strašně pomůže, když ta ženská najde v sobě to sebevědomí a potom se kolem ní vytvoří taková imaginární bublina. Já to zmiňuji, protože jsem měl velmi dobrou kamarádku, bohužel už se jí dlouho neviděl, Italku, se kterou jsem se seznámil právě takhle na cestách. A to byla nádherná holka, opravdu jako modelka z časopisu vyloženě. Po té šíleli úplně všichni na té ulici. Ale ona prostě dokázala třeba v iráckém Kurdistánu v hospodě jediná žena se jako bouchnout do stolu a říct prostě nic, nějak nebude, budeme se věnovat tady tomu, prostě klídek. A vytvořila si kolem sebe takovou atmosféru a ona to prostě uměla a přitom to byla nádherná kočka, že by měla problém jako projít i tady po ulici, aby se chlapi neotočili. Jo. Prostě určitě. Je to hlavně o tom, jak si to nastavit v sobě, jo. Ale chápu, že se mi to říká, když mám prostě 2 metry a jsem velký chlap. Plus asi ještě k tomuhle tomu tématu dá se pohlídat i to, že třeba v MHDčku i v Indii, v těch větších městech existují holčičí vagóny. Jo. Obvykle to bývá ten přední a ten zadní. A já je docela ráda využívám a asi primárně ne kvůli tomu, že bych se něčeho bála, ale kvůli tomu, že tam bývá méně lidí. Jo, takže to je takový dobrý tip i pro holky, že vlastně můžou si najít ten holčičí vagón a tam přece jenom jako bude méně lidí a když tak se na vás budou mačkat holky. Mimochodem, já musím takový off topic, jo, protože já jsem si teďka vzpomněl, jak jsem v Kalkatě, že nastupoval do metra a jak jsou tam vždycky takový ty bezpečnostní rámy, které jsou vlastně v Indii na neuvěřitelném množství jako míst, ale kolikrát buď nefungují, anebo prostě fungují jenom tak, že prostě pípnou, všichni dělají ten samý zvuk, nikdo to nekontroluje, jenom se prochází tím rámem a tvoří se fronty. Tak jaký ty máš na to jenom názor? Prosím tě, to jako mě zajímá, chci to vědět. Já jsem tohleto téma diskutovala se svýma indickýma kamarádama, protože vlastně mě to do nějaký míry obtěžovalo a do nějaký míry mi to přišlo jako v momentě, kdy mě opravdu v Dillí nechali vybalit celou moji krosnu jako na to několika měsíční putování, protože asi zajímalo, co sebou vezu. Tak jsem k tomu získala ještě trochu větší odpor. Ale moji indický kamarádi mi vysvětlovali, že vlastně oni se díky tomuhle tomu cítí bezpečněji. Jo, že vlastně to, že tam nějaký kontroly jsou, tak i kdyby to vůbec nefungovalo, tak už minimálně to někoho odradí, protože to nějak vypadá. Samozřejmě pak jsou tam takový ty vtipný momenty, kdy někdo jde třeba v Dillí do kina nebo jde v Dillí do supermarketu a oni mu zapečetí kabelku, do který by se jako stěží vešly sardinky. Ale vlastně jako vnímám to, že pro ty místní je to nějaké jako ujištění, že oni mi říkali, my bychom se hůř cítili někde, kde tohle to nebude. Takže asi tak. No ale tak teďka už jsme hodně mluvili o tom, jako jak se přepravovat a tak. A možná bychom se mohli dostat k tomu, kam se vlastně přepravovat. Protože říkali jsme si už, že Indie je obrovská, že to je vlastní planeta nebo vlastní ostrov, ale přesto vlastně pro někoho by mohlo být užitečný, kdyby si třeba ty řekl svoje oblíbené místa a proč je máš rád. A pak třeba já řeknu, jaký jsou moje oblíbené místa a proč je mám ráda a mohl by to být zajímavý tip. Dobrá, tak kdybych měl dát takových jako 5 highlightů Indie, jo, tak začnu třeba od severu, tak jednoznačně Amritsar, kultura vlastně sikhismu, celkově sikského náboženství a Punjab, hudební kultura, všechno velmi specifický region, rozdělený dneska mezi Indie a Pákistán. Doufám, že se někdy podívám i do pákistánského Lahor, Amritsar se mi strašně líbil, tak to je za mě určitě jako místo, které se má navštívit, jo. Já ti do toho skočím, tam je fakt hodně zajímavá ta zkušenost, že sikská víra vlastně je velmi pohostinná, má to přímo jako jedno z těch věroučných nařízení a tím pádem vlastně téměř v jakékoliv sikské gurudváře má poutník nárok na byt a stravu, takže opravdu jako pokud do Amritsaru, tak je hodně zajímavý nechat se ubytovat přímo v tom zlatém chrámu, co by cestovatel. Oni tam mají sekci pro turisty, která je trošku jako více hvězdičková než pro neturisty, což znamená, že nespíte na zemi na nádvoří, ale spíte na nějakém slamníku. Je to omezený asi na 3 dny a opravdu to stojí za to. Takže jako Amritsar, velká atmosféra a vlastně je to jedno z míst, kde je možno bydlet úplně takhle přímo v centru a jako užít si i nějaký takový, jako řekněme, kulturní zážitek. Takže to určitě bych doporučila. No, já jsem rád, že jsi takhle rozšířila, protože já musím zmínit místní jako jídelnu. Zároveň jako místo, kde se umývají všechny ty talíře, mističky, hrnečky. Ty jejich skvělý vozíčky na rozvoz čaje, kdy prostě jenom jedou od skleničky ke skleničce, všechno je to na zemi, všichni mají ty potácky, jo. Všechno to prostě lítá, jede, cinká. Je to super, je to strašně zajímavý navíc.
Sikové, že jo, to jsou právě ty Indové, kterými vždycky potkáváme v té Evropě. Mají ten turban, mají ty stříbrné nebo nerezové náramky, tu dýku, že jo, jako symbol mužství a tak. Pro spoustu lidí jsou tohle jako ty praví Indové, ale vlastně ono se to stahuje zejména ten Pandžáb. Tak jako zajímavý. No ale takže Amritsar teda. Druhý místo za mě Varanasi, nebo Varanasi. To je prostě jako spirituální perla, to je neuvěřitelný, jaký je tam vibe, prostě hýbe to tím městem, zejména pokud se držíme v centru starého města nebo u řeky Gangy, na těch jednotlivých gátech, těch schodištích, které vstupují do té řeky, ty kremační gáty jako Manikarnika, to jsou opravdu jako lokality, kde člověk se zastaví a jenom vlastně ohromen tím, že všechny ty tradice, o kterých jako slýchával a četl, najednou vidí naživo. Já jsem byl několikrát pozván k nějakým jako rituálům, viděl jsem hořet neuvěřitelné množství jako těl, tam prohrabování toho popelu, hledání zlatých zubů, nad tím vším dráty, na tom sedí papoušci, Indové si dát mrtvolama, sušej trička, do toho slyšíš, jak někdo křičí a nese další mrtvolu na nosítkách, ty barovné látky, ty flitry, co tam lítají, ten holič, který holí ty hlavy, do toho ty lodičky, co jezdí po Ganze, sem tam občas i nějaký ten kus prostě té končetiny nebo něčeho, co je tam prostě zachováno. Já málo kdy to zmiňuju, ale ve Varanasi jsem měl opravdu hodně velký kulturní šok, než jsem si uvědomil, že oni to prostě vnímají jinak. Když jsem seděl u Gangy a najednou koukám, že pes si přitáhl tělo dvouročního dítěte bez hlavy a prostě ho tam konzumoval, jedl ten hrudník, roustal ty kosti a asi 2 metry od toho si nějaký Ind přímo v Gange čistil zuby. Tak jsem vlastně jako se tak zarazil, mě bylo tehdy asi 19, 20 a jsem se na to koukal a říkám, tyhle, tak tohle je fakt úplně jiný svět, jak je tohle to možný, jo. Prostě představa, že něco takového by se dělo v České republice, jak se to řeší prostě 14 dní jako v novinách a tak dál. Vůbec na to nejsme zvyklí, že ten život může být branej tak, jak ho ty Indové berou. Já jsem ráda, že tohle to říkáš a možná udělám malou odbočku. Já si takhle pamatuju, že jsem jednou sjížděla vlastně ze severu v Uttarakhandu, už na letiště v Dehradunu a jela jsem s nějakým místním klukem v autě a vlastně on zastavil na jednom místě a tam lidi tak jako naříkali. Já jsem si říkala, co se děje, je to nějaká nehoda nebo něco a ptala jsem se ho a on říká, ne, ne, tady je jako pohřeb, oni povezou tělo do Haridváru. A jsem si říkala, tak fajn. To tělo vezli do Haridváru na střeše autobusu zabalený v prostěradle. Byla tam perfektně viditelná silueta vlastně toho člověka. A my jsme docela dlouho za tím autobusem jeli a já jsem o tom taky uvažovala, že jsem si říkala, tady se to neschovává. A to možná jako je jedna z takových důležitých věcí. Často se nad tím asi máme tendenci rozčilovat právě nad tím, že Indie je špinavá nebo že se tam dějou takovýhle věci. Ale já bych spíš opravdu jako to směřovala k tomu přerámování toho, že tam se věci neschovávají. Takže tam člověk uvidí prostě na jednom místě perfektně vyladěnýho chlapíka s aktovkou, který bude mít kravatu a těm Indům opravdu ty obleky seknou, to se musí nechat. A vedle něj bude prostě nějaká jako mladá žebračka, která bude chovat znetvořený dítě a budou tam takhle jako vedle sebe, pak k tomu budou třeba pobíhat pouliční psy anebo i pouliční prasata, protože vlastně v Indii je relativně běžný, že na ulicích žijou i prasátka. Kolem projde kráva. Kolem projde kráva, krávy se tam nebojí, protože jsou zvyklí na provoz, krávy člověk najde i ve velkém městě a je to takovej koktejl všeho možného. Určitě jako tohle to je něco, já myslím, že se na to nedá připravit, ale spíš jako dát těm případným zájemcům o Indii nějaký takovej jako zvoneček, že až se tohle to stane, tak se nedivte. To je možná dobře, že jsme to právě teďka udělali. Tak fajn, číslo 2, Varanasi, číslo 3. Já ještě doplním, my se budeme pořád vracet v rámci tohoto podcastu, jo? Protože když člověk potom to najednou všechno v té Indii vnímá, jo, tak je to hrozně silný. A v tom Varanasi bych řekl, že je to úplně jako double silný, protože tam opravdu cítíš kouř ze kremace, kouř z voných tyčinek, cítíš pach Gangy, do který se prostě jako vlévá všechno možný, jo, cítíš obrovské množství spocených těl, který se jako táhnou těma uličkama, když se tam na sebe mačká. Já na cestách a celkově vždycky mám období v roce, kdy chodím zejména v žabkách. Ostatně dneska jsem v nich přišel a kolikrát v Indii ty žabky jsem měl plný všeho možného a musel jsem to prostě projít, neřešit, protože zrovna to Varanasi je opravdu tak jako živelný, takže možná by to měla být ta jednička, jo, ale
jedeme od severu. Nechtěl takže... si začínat tak z ostra. Nechtěl jsem začínat tak z ostra, dá se tak říct. Ne. Takže máme Amritsar, Varanasi, za mě potom Kalkata. To je prostě město, ve kterém vidíš nádherně tu britskou koloniální stopu. Nejen to, že je tam vlastně špitál matky Terezy, velmi významné vlastně osobnosti, která se díky níž vlastně poměrně pozvednutá kultura různých lazaretů a různých hospiců a špitálů nejen po Indii, ale celkově po světě. V té Kalkatě je to krásně jako prezentovaný, je to tam funkční. Může to být až jakoby děsivý, protože samozřejmě Indie je země, která, co se nemocí týče, tak tam najdeme asi opravdu úplně všechno. A nejen v okolí nemocnice, ale i na těch ulicích, jak si říkala, občas vidíš jako lidi, kteří trpějí nějakou jako chorobou, která je těžce vizuální, to znamená, vidíš, jako, že ta kůže je znetvořená a tak dál. A to se taky člověk jako musí v sobě nějak jako přebrat a zvládnout to, protože ta Indie tě opravdu zkouší dnes a denně. Jo, ale abych se vrátil ke Kalkatě, tak jednoznačně britská stopa kolonialismu, za druhý město, kde jsem ještě opravdu viděl ty rikšáky, co táhnou ty rikši a běhají s tím, utíkají s tím na vlastní pohon, město, který má nádherný obrovský parky, město, kde je chrám bohyně Kálí, ty divoký bohyně, co seká hlavy a má ty meče, tam jsem poprvý a naposled vlastně zažil pocit hypnózy. Já o tom píšu i ve svojí vlastně knížce Únosně výstřední, že v Indii se podařilo mě zhypnotizovat. Kdy v chrámu mě prostě kněží úplně totálně dostal, úplně si mě jako podmanil a já jsem potom věnoval cca 500 korun tomu chrámu, když jsem to hodil do takového stromu, zmizelo to v dutině a v té chvíli jsem jako vystřízlivěl. Jako Indie je fakt jako neuvěřitelná země, že tam člověk zažije i něco takového. Mně se to nikdy v životě nestalo, ale tam jsem úplně oblbnutej tou atmosférou, vůní, kecama. Jo, teďka, když jsi v tom chrámu, který je poměrně jako velký a fakt jako starý, tak to na tebe chtě nechtě dýchne. Jo. Takže obrovský železniční most, který vede k těm gátům, na který jsou květinový trhy, kdy zase procházíš hromady zablácených uliček, kde jsou dotažený stánky, plachty z igelitu a do toho se prostě prodávají ty červený a žlutý květy. Já nevím přesně, co je to za kytku, ty to možná budeš vědět. Ty Afrikány. Afrikány, to je ono. Ano, a z toho se dělají takové ty řetězy, že jo. To se dává na oltáře, nosí to na krku, v taxíku to visí, v tuktuku. Takže jako Kalkata je prostě opravdu město, který mi přijde zajímavý. Navíc je to západní Bengálsko, tady tam už nemluvíme hindsky, že jo, tam se dostáváme do bengálštiny, vlastně podobně jako v Bangladéši. Proto takže, bychom i měli říkat Kolkata. No, Kolkata vlastně, no, nebo Kalkata, že jo. No, ale to Kolkata je vlastně ten správný termín. No, když bychom měli jít zase dál na jich, tak za mě Goa. Já Bombay vynechám, protože já jsem tam byl jednou, sice 4 dny, snažil jsem se projít všechno, včetně Dharavi, to je jedno z největších vlastně indických slamů, ten se mimochodem hrozně líbil a přišlo mi, že tam byli nejpříjemnější lidi. Bombaj bych snad zmínil kvůli street artu, protože tam jsem viděl opravdu krásně jako pouliční kousky, co se umění týče, ale pojďme na číslo 4, to je za mě, dá se říct, celá Goa. A kdyby se měl zaměřit na lokalitu, kde bych dokázal prostě strávit důchod, tak to je Agonda. Jo, opravdu nádherná pláž, prostě nádherná zátoka, úplně skvělý město, který za mě má tak akorát toho turismu, jo, prostě opravdu tam se dá odpočívat, tam se dá relaxovat, tam se chci vrátit, tam to mám rád. Teď mě úplně napadalo jako takový ty otázky toho, kdy asi půjdeš do důchodu, ale rozhodně možná za nějakých mnoho let. No, a nebo až prodáš hodně obrazů, tak... Uvidíme. Ano, mohl bych oslovit nějakou indickou galerii. Ale to poslední místo, který zmíním, tak možná to někoho překvapí, ale vlastně je to Kočin, protože město, které vlastně se moc nezmiňuje, moc ho jako v průvodcích nenajdeš jako nějakou top destinaci. Když se podíváme na stát Kerala, že jo, jehož je hlavním městem, tuším, jestli se nepletu zase, abychom nedělali chytráky a potom to bylo jinak, ale myslím, že Kočin je hlavní město Kerali, ne? Necháme to tak. Kdo má zájem, tak si to vygooglete, ono to bude pro prospěchu nám všem. Tak nejenže je tam jedna z nejstarších synagog, jo,
nejenže jsou tam nádherný jako prostě trhy a to město je v deltách, nebo ne v deltách, ale je prostě úplně rozetkvělý jako různýma řekama, tam je mostíků, různých trajektů malých, jo. Je tam nádherný trh s dřevěnýma výrobkama, vyřezávaný kraví hlavy, opravdu úžasný umělecký předměty, jsou tam starý čínský rybářský sítě, který podle mě jako moc nefungují. Já jsem teda ty rybáře nikdy neviděl, že by jen se pořádně uchytili. Oni mají vystavený, aby se na to turisti mohli jasně, koupit. Jasně, je to taková turistická, ale spíš bych řekl indická turistická záležitost. Že takový ty rodiny, co přijde z toho Dili nebo z té Bombaje, říká, oh my god, Chinese fishing net, it's very beautiful tradition. Jo, ne, já bych teda nerad, aby si někdo myslel, že si dělám jako srandu, jo, ale vlastně si trošku dělám, jo, protože já Indy mám vlastně strašně rád, ale kolikrát se musím tak jako tajně smát, protože mi přijde prostě jako vtipnej národ, jo. Jo, já jsem do toho právě jako vůbec nezasahovala, protože to je opravdu jako nějaký specifický způsob anglický výslovnosti, který je velmi takovej jako nápadný a víceméně jako je nezávislý na tom, jak ty lidi opravdu ten jazyk umějí, že kolikrát vlastně i jako velmi intelektuálně zaměřený lidi s obrovskou slovní zásobou prostě mluví takhle. Ale samozřejmě ne všichni. Já si pamatuju, že když jsem byla právě v Bombaji a byla jsem venku s kamarádama, tak oni si mě tak nějak jako zařadili to, co znají z filmů o ruských špionech, protože nějak jako můj vzhled spíš mě tak jako dává někam směrem do těchto končin. A oni jsou taky z těch filmů zvyklí na to, jak ty ruský špioni mluví, s jakým přízvukem. A říkali mi, tyjo, hele, ale Katko, ty nemluvíš tak, jako mluví ty lidi v těch filmech. A já jsem říká, neither you do speak as I see in the movies. Jo, a prostě jako tohle, to, co děláš ty, tak je maličko přehnaný, ale přesto není až tak daleko od toho, jak to může znít. Takže máme je všichni rádi, rádi si je poslechneme, ale prostě takhle to je. Ne, a jako ono opravdu se vyplatí tu Indii střihnout třeba od severu k jihu, nebo nějakým způsobem, kdy opravdu protneš víc těch hodně odlišných částí, protože si to užiješ nejen jakoby vizuálně, ale i v těch jazycích a v tom jídle všem, jo, a mě prostě jako Indie hrozně baví a baví mě ty lidi, jo, protože prostě to z takových jako komických a bizárních situací, jo, třeba taková ta touha fotit se s tebou, jo, já to velmi dobře znám z Iránu a z různých destinací, ale v Indii je to vždycky jako specifický. Mě třeba hrozně překvapuje, že oni jsou spokojení se selfie, která je třeba lehce rozmazaná a nakřivo a oni prostě jsou úplně happy, že mají tu vzpomínku hotovo a těch selfie třeba udělají 5 takovejch a mám pocit, že jsou rádi, že mají 5 rozmazaných selfie než jednu pořádnou a jsou taky jako děti pro mě. Tam je docela zajímavý i to, že třeba v Indii, když chceš prodat mobil, tak ho prodáváš přesto, že fotí dobrý selfiečka, takhle ano. Vypadají ty reklamy. A třeba pro mě bylo hodně zajímavý i to, že selfie často fungovaly jako platidlo nějaký protislužby. Mm-hmm. Že vlastně třeba, když jsem byla někde ztracená a ptala jsem se někoho, kam se dostat, tak vlastně ten člověk mě třeba převedl někde přes nějaký jako můstky a strašnou spleť cestiček, která by asi nešla vysvětlit. A pak vlastně nechtěl žádný jako tip, nechtěl žádný peníze, ale chtěl selfie. Ale abychom se ještě vrátili k těm tvým doporučením. Já určitě pod tohleto bych se docela podepsala. Ale zarazila mě jedna věc, kterou si vůbec nezmínil a stejně se tě na to zeptám. Co si myslíš o Dili? Co si myslím o Dili? Mm-hmm. Tak to se dozvíme v druhé části našeho cestovatelského podcastu Kingalo klubu, kde budeme mluvit opět o Indii. Je tady druhá část našeho cestovatelského podcastu Kingalo klubu, kde si opět povídáme o Indii. Indie je země velmi náročná, je jí věnován již druhý díl našeho podcastu, což je něco, co jsme dřív nedělali. S Indií jsme se rozhodli to udělat a to už jen proto, že to téma se prostě nedá celé uchopit. Padla otázka, jak vnímám Dili. Mm-hmm. Katko, tyjo, to je hodně náročná otázka, protože Dili pro mě na první cesty po Indii vždycky byla ta vstupní brána. A já jsem vlastně na prvních dvou cestách měl kulturní šok, který vždycky přišel v Dili. Už jenom na začátku, když jsem se nechal taxíkem dovíst do čtvrti Paharganj, kdy jsem vystoupil ve 4 ráno na ulici, která byla poměrně zablácená, jsem tam někde prostřikovala nějaká, nebo ne prostřikovala, i když něco možná taky tam prostřikovalo ze zdí a tak dále, ale problikávala nějaká elektrická cedule, nějaké světýlka, někde něco hořelo a hlavně
když si uvědomíš po 2 minutách chůze tou temnou ulicí, že vlastně to všechno kolem tebe nejsou jenom věci, ale jsou to i lidé, kteří leží na zemi, zabalení v různých dekách, do toho běhají psi, sem tam projde kráva a najednou slyšíš někoho, jak táhne nějaký vozík, který úplně šíleně skřípe a on ho táhne tím tichem, jenom kolem tebe, ani nevíš, co tam má. To prostě šílený. Do toho najednou vletíš. Po tom, co ti v letadle dávali prostě sušenku, čaj, kávu, moderní, hypermoderní prostě prostory, letiště, a bum, Indie, ta ulice, Dili, noční, Pahargandž. Já to miluju. Opravdu to mám hrozně rád, ale je náročné to zpracovat na začátku. A já třeba v Dili jsem strávil poměrně dost času. Navštívil jsem většinu hlavních zajímavých památek, některý jako menší, větší muzea. Ale když se řekne Dili, tak mě napadne určitě páteční mešita. Ta s tou nádhernou červenou terakotovou architekturou, kde se dá vylíst na ten minaret a lítá tam hromady holubů a je to prostě opravdu krásně v srdci toho starého Dili. Je to pro mě nikdy nerezivějící sloup u toho známého minaretu Kutub Minar. Je to lotusový chrám bahajistické víry, který je naprosto úžasně moderně zpracovaný. Trošku je takový jako mladší brácha opery v Sydney. Je tam toho prostě strašně moc, ale úplně to první, co mi vytane na mysli, je asi ten Pahargandž, ta baťuškářská čtvrť a nové a staré hlavní nádraží v Dili. Těch nádraží je tam taky miliony, že jo? Je to vždycky šílený zorientovat se odkud přesně a vysvětlit tuktukáři, že nechceš na Old Dili Station, ale na New Dili Station a on ti začne doporučovat něco a už se v tom člověk ztrácí. A ne, prostě Dili má fakt rád, je to náročné město, blbě se tam dejchá, ale já jsem se zamiloval. Já udělám takovou malou odbočku a možná je to dobrý i cestovatelský tip. Jo. V Indii je potřeba počítat s tím, že taxikáři většinou nevědí, kam jedou. Oni to mají zmáklý prostě za 4 rohy, možná ještě vědí za 10 rohama, kde je nějaká mešita, anebo kde je nějaký mandír, jako nějaký chrám. Ale my tady máme takovej ten zvyk, že když se necháme víc taxíkem, tak vlastně to necháváme na tom taxikáři, jakože to je jeho věc zajistit, aby nás dovezl. Tak tohle, přátelé, v Indii určitě neplatí. Teďka v těch větších městech už teda fungují Ubery a podobně, takže ty mají vlastně i nějakou navigaci, ale to zdaleka ještě nezaručuje, protože vlastně i v Dili jsou různý takový ty strašně úzký uličky, kam se ani auto nevejde, takže to vůbec nezaručuje, že se člověk dostane tam, kam potřebuje. Velká jako rada. Nikdy nedávejte Indovi ani vlastně nikomu na cestách svůj telefon do ruky s tím, že tady je mapa, kudy mám jít. Ty lidi jsou vždycky zmatenější než ty. Oni se snaží pomoct, ale tu mapu různě otáčí, zvětšují, najednou proklikávají, najednou zjistí, že koukají už dávno na Berlín. Jo, prostě ne, to ničemu nepomůže. Jo, a to, že se jezdí dneska podle GPSky, jako nějaký ten Uber, Snap, Bolt a tak dál, tak ještě musíš natrefit na Inda, který jako ten systém té navigace, té aplikace chápe. Jo, ono to vypadá sice frajersky, že ho má za play, jako, jo, ale častokrát prostě zjistí, že podle toho ani nejede. Já jenom, aby někoho třeba nenapadlo, když se ztratí, takže to vyřeší tím, že si zavolá taxíka. Tohle nejspíš fungovat nebude, ale vlastně dneska s datama možná jako Google mapy a podobně dá se pomoct. Pro mě metro bylo třeba takový jako styčný bod v těch velkých městech, že když jsem se dostal na metro, dokázal jsem se dobře zorientovat. A nosil jsem se kompas vždycky. Jasný, to jsou dobrý takový univerzální typy. Tak Vladimíre, ještě mě překvapila jedna věc, když jsi zmiňoval různá ta místa a svoje typy. Tak vlastně možná někdo, kdo už má seznam do Indie, tak nemluvil si vůbec o jednom místě, které je takovou jako ikonou monumentu v Indii a ty určitě víš, co mám na mysli. To bude Taj Mahal, to je jasný, protože i pro mě to byl ten symbol, ta ikona, že jo, ať už koukáš do jakýkoliv brožurky o cestování po Indii nebo India, Incredible India, ta jejich kampaň, mimochodem nádherná, doporučuji na YouTube pustit videa, má to fakt něco do sebe. Tak Taj Mahal je prostě ikona a já jsem ten druh cestovatele, který ty ikony chce vidět. Já nejsem takový ten, který řekne, ale na Taj Mahal nepojedu, tam jezdí každý. Ano, jezdí tam každý, já tam chci taky. A byl jsem několikrát, vlastně přesto ty lístky tam jsou fakt jako utažený, tuším, že teď to stojí nějakých 750 korun dokonce, opravdu to hodně zvedali, tak já to mám rád, protože ta stavba je nesmírně monumentální, krásná. Možná jako překvapí, že když si odmyslí ty minarety, tak je vlastně celkem malá.
Ale taková zajímavost, co tam Indové vždycky vyprávě a mně se vlastně líbí z pohledu architektury, že vzhledem k zemětřesením je ta stavba postavená tak, že ty minarety jsou lehce náhlé od té hlavní haly nebo té hlavní síně, takže případně spadnou na stranu a neponíčí ten střed. Tak to mi přišlo jako hodně cool. Možná k tomuhle další zajímavost je ta, že vlastně několikrát v historii Indové ten Taj Mahal opravdu obalovali a chránili ho, protože když vlastně se dostávali do nějakých válečných konfliktů, tak měli obavy, že jako ta jejich nepřátelská strana se pokusí zasáhnout právě tohle místo. Takže určitě, jako když budete třeba hledat fotky Taj Mahalu, tak najdete i ty, kde opravdu jako mnoho Indů obaluje tu stavbu nějakýma, nevím ani, co to je, nějakýma hadrama, konstrukcema, opravdu jako za tím účelem, aby vlastně možná ani nebylo poznat, že to je on a aby to nebyl snadný cíl. Ne, to je zajímavé, jak jsme ten Taj Mahal vlastně pojali formou takových jakoby špeků, protože já jsem jednou přijel do Indie a těšil jsem se na ten nádherný pohled na ten Taj Mahal. On byl obalený bahnem z části. Já jsem se jako doptával, proč, a údajně to jako systém čištění toho vlastně bílého mramoru, jestli říkám správně ten materiál, ze kterého je ta stavba vlastně vybudována. Protože to bahno do sebe vlastně nasákne ty nečistoty a vyčistí ten kámen, a když to bahno stvrdne pod slunečními paprsky a pak se odlomí, tak vlastně sebou vezme kus té špíny a ta stavba zase září. Jo. Takže na nějaký základní rady, typy a na co se dát pozor, asi můžeme odkázat na internet, tam to bude hodně. Ale Taj Mahal je prostě za mě místo, které si nesmí vynechat. Ale místo, kde jsem nikde nebyl a hrozně chci, tak to je Khajuraho. Ty jsi tam byla? Já jsem v Khajuráhu přímo nebyla, ale hodně jsem o něm slyšela. A je pravda, že to je jeden z takových jako chrámových komplexů, on to není jenom jeden chrám. A je nejpověstnější právě tím, že vlastně na těch stavbách jsou poměrně explicitní plastiky s erotickými motivy, tak nevím, jestli to je tvoje primární motivace, nebo jestli máš ještě něco dalšího. Určitě to je moje primární motivace, nejen jako, že se mi to líbí architektonicky, protože oni jsou tak jako pěkně do výšky stavěné, ale i ta unikátnost toho, že tam máš vlastně vystavenou, dá se říct, Kamasutru, že jo, ona je tam nějakým způsobem, jako některé ty sexuální polohy jsou tam krásně tesané, ony tam jsou teda i takové bizárnosti, jako že tam někdo nakládá koníka, jo, někdo vlastně se zase snaží družit s pěti lidmi najednou, jo, je to zajímavá stavba, akorát je to mimo ty hlavní trasy. Takže já vždycky, když jsem plánoval Khajuraho, jsem říkal, a tak na ní úplně nevíde čas, potřeba bych 3 dny navíc, tak třeba příště. Ale to je jako taková ta ikonická stavba, kam bych se chtěl určitě podívat. No. Teď jsme hodně mluvili o stavbách, ale třeba pro mě zrovna mnohem srdcovější záležitost v Indii je příroda. Podělil by ses taky o nějaký typy, kam prostě zajet do hor, nebo co tě napadne? Ale mě napadnou 3 místa. Vlastně rajasthánské Mount Abu, co je spojené vlastně jako zážitkově napůl nádherná příroda v okolí a napůl džinistické chrámy. Takže proto to dávám jakoby první místo, páč tam ta architektura ještě trošku je, ale té přírody už je tam hodně. Druhý místo, který je podle mě úplně nejlepší z celé Indie, co se přírody týče, vlastně i světa. Je to moje nejoblíbenější přírodní místo, tak to je Hampi. Jo, ty nádherné, rudé kameny, které jsou tam poskládané, rozházené po té přírodě, která je místy neskutečně živě zelená, do toho nádherný, opravdu jako poeticky musím, jo, po Iránsku, safírové jezera, jo, na tom ty ratanové košíky, které jsou jakoby jakési místní lodě, převozní, který ti opravdu za pár rupí převeze na druhý břeh a ty můžeš pokračovat po nějakých cestičkách. A zase je tam ta architektura i v rámci té přírody, ale v Hampi bych řekl, že je třeba 15% architektury, která je opravdu jako pěkná, dobře zasazená do té krajiny a nějakých 85% opravdu nádherné, unikátní, pohádkové přírody. Já prostě Hampi miluju, chci se tam vrátit a opravdu je to místo, které ve mně, co se přírodních krás týče, zanechalo asi celosvětově největší zásah. Dobrý, Antarktidu nepočítám, protože to bylo opravdu jako level úplně totálně top, příroda nádherná, ale to Hampi, to má obrovský kouzlo pro mě. A pak mělo být ještě možná číslo 3? Ano, myslím na to. To je místo, ve kterém já jsem strávil asi 2-3 dny a když jsem tam byl, tak jsem se vlastně nedokázal naplno užít a proto bych se tam chtěl někdy vrátit. A to jsou čajové plantáže u města Úty. Vlastně tuším, že je to taková ta Nirgili oblast čajových plantáží, jestli se nepletu.
tak tam vlastně ta Indie je poměrně studená, chladná, ono v těch horách, když je to vysoko, tak tam ta zima je, prodávají se ty čepice, vidíš Indie, jak opravdu chodí nabalení, i když ty to dáváš ještě s tou rozeplou mikinou, pohoda, tak oni už se jako prostě zahřívají čtyřma vrstvama. Tak ono to má opravdu nádhernou atmosféru těch čajových polí, které nejsou turisticky zprofanované, tudíž tam můžeš dávat opravdu dlouhé treky po těch čajových plantážích, horách, užívat si to. Sem tam je nějaká taková ta plechová čajovnička, do toho tam lítají opice, protože ono je to pro ně vlastně docela příjemné prostředí, než ty pekelné vedra, co jinde panují. Takže jako Úty mám třeba hrozně rád. A abych to zakončil, tak takové čtvrté místo přírodní, které bych mohl doporučit, jsou právě ty vodní kanály v té jižní Indii, třeba u toho města Kočinu, což je i populární turistická záležitost, že se jezdí na takových nevyloženě rattanových lodích, ale lodích opravdu z přírodního materiálu. A je to prostě zážitek vidět tu exotickou krajinu. Jasně, tomu se vlastně v té jižní Indii říká backwaters. Já jsem nemohl to slovo najít. Já bych tomu dala ještě takovou loukostáckou variantu, protože vlastně pro turisty je to na rattanových lodích, ale tam opravdu funguje regulérní jako socka, nevím, jak to říct jinak, hromadná doprava, kdy člověk může opravdu jako si celý ten kanál projet i s místňákama na takový ne tak dobře vypadající lodi, která ale nejede taky rychle, takže je to skoro turistický. Ona nejede rychle, ne protože by byla vyhlídková, ale protože to rychlejš nedává. A myslím si, že to je i jako zajímavý. Já mám vždycky ráda kombinovat takový to, že ráda sdílím to, co dělají místní, jako ty jejich dopravní prostředky a podobně. A vlastně v tomhletom určitě ty backwaters jsou docela zajímavý. Možná, protože jako ještě chvilku bych tě chtěla udržet trochu v přírodě, ale nechci tě trápit. Ne, pořád. Takže i nějaká jako architekturka do toho bude, než já teda pozdílim nějaký svoje niterný, prostě jenom přírodní místa. Co takovej Kašmír? Tam jsou mughalské zahrady, hory, paláce zároveň. Zároveň je to místo s nevalnou pověstí, takže možná k tomu bychom mohli taky něco říct. Tak my už jsme to částečně natukli vlastně v tom prvním podcastu o Indii. Kašmír mě láká zejména kvůli horám a lyžování, protože já jsem na lyžích dlouho nestál, ale zrovna ten Kašmír je místo, kde bych klidně i jako to znova zkusil, připomněno se to. Ono už jenom navštívit Srinagar a vlastně mít možnost tam zase plout na těch tradičních lodičkách, v těch kanálech a užívat si opravdu krásu týhletý přírody, která v případě Kašmíru, co jsem viděl na fotkách, tak je fakt jako krutě panenská, opravdu nádherná. A on tomu možná i ten konflikt trošku nahrává, že právě se ten turismus nemohl rozvinout úplně naplno. Ostatně jednu dobu se říkalo, že pokud jdeš na indickou ambasádu žádat o vízum, nemáš uvádět Kašmír jako místo, kam by si vlastně jako měla v plánu vůbec jet. Ale ty jsi mě nahrála s tím Kašmírem. Jasně, nádherná příroda, určitě chci. Ale takový ty indický Himaláje, taková ta indická exilová tibetská vláda Dharamsala a v okolí, to je prostě přírodní lokalita, která je velmi specifická a já se tam hrozně chci podívat. Určitě na mý další cestě do Indie bude Sikkim, Darjeeling a Himachal Pradesh. To budou ty lokality, kam budu mířit. Já teda musím potvrdit, že vlastně v okolí toho McLeod Ganj, což je takový jako menší městečko nad Dharamsalou, kde právě sídlí ta tibetská exilová vláda, tak je vlastně kombinace krásné přírody, protože vlastně tam jsou ty hory jako už nad 2000 metrů, ale pořád jsou hodně zelený a po nich jsou rozesetý všelijaký vesničky, jsou tam i krásné vodopády. Takže tohle to asi je jako pro někoho, kdo se chce i jako pokochat, ale zároveň není úplně nějaký hardcore trekker a chtěl by chodit na 7denní pochody, tak asi dobrá volba. Je potřeba trochu potom dávat pozor, ale k tomu se ještě dostaneme, v jakou část roku tam jedete, protože jako dost často ty hory bývají v mlze. Ale já musím jednoznačně zmínit ještě dvě místa, které tady nepadly. A jedno z nich jsou prameny Gangy, respektive Gomuk, což je ten jako mýtický a hlavní pramen Gangy nad posvátným městem Gangotri, což je vlastně jedno z takových těch poutních míst na severu Indie. A to opravdu jako stojí za to, protože vlastně Gangotri jako takový už se blíží nebo je někde okolo 3000 metrů. A pak člověk, když jde k těm pramenům Gangy a potom na náhorní plošinu Tapovan, tak vidí 7000 velikány a zároveň vlastně může přenocovat na plošině Tapovan už ve výšce opravdu jako někde nad 4500 metrů. Je asi fajn nechodit tam sám,
protože vlastně tam se může hodně rychle měnit počasí a zároveň se tam hodně mění i cesty. To znamená, že z roku na rok se tam může něco utrhnout a najednou se prostě jede jinou cestou, než se chodilo ten rok předtím. Ale myslím si, že vlastně ten zážitek je velmi intenzivní a vlastně jméno řeky Gangy padlo zatím jenom ve spojení s Váranasí a s ghátama a s těma plovoucíma všelijakýma nechutnostma. A tohle to teda ten pramen Gangy, to je ta čistá podoba. Nechutnostma z evropského pohledu. Ano, nechutnostma z evropského pohledu. Takže jako to je pro mě srdcové místo a možná i kdybych se jako necítila na to jít někam nahoru do těch hor, tak opravdu strávit pár dní v Gangotri a vlastně projít si tam okolí a podívat se na uctívání Gangy, který tam probíhá s místníma opravdu a na nějakou půdžu. To je možná něco, co jako není tam největší chrám z Indie, ale bývá tam jako spoustu těchto těch obřadů, kde člověk fakt je vtažen do toho dění a určitě to stojí za to. No a potom ještě druhý místo, kam asi bych určitě poslala lidi, kteří mají rádi hory, tak to je prostě Ladacká oblast. Ono už je to poměrně profláklý, možná, že jsou místa v Himáčal Pradeši, jako je například Spity, kde je trochu podobná příroda, ale není to ještě tolik provařený. Ale ten Ladak má opravdu jako obrovskou výhodu, že v momentě, kdy v celé Indii je monzun a poměrně prší, ne že by se tam teda nedalo jet, ale prší, a člověk jako neví kam se sebou, tak vlastně tady je zase naopak sucho a vlastně dá se, protože ta oblast je obrovská, dá se tam najít vlastně spousta treků fakt na víc dní, i mimo to, kam obvykle chodí ty největší davy turistů. A opravdu já doteďka vidím ty obrovský sedící sochy budhů posazený na těch 4000 kopcích a stejně jako ty jsi mluvil o Hampi, tak pro mě třeba jezero Pangong, co to je jako jedno z nejkrásnějších míst, kde jsem kdy ve svém životě byla, což je takový příhraniční jezero. Člověk tam musí si zažádat o permit, aby se tam mohl vypravit, protože na druhé straně jezera už je Čína a je to přes 4000 metrů nad mořem a opravdu jako tam moc bejt a jenom se tak jako zaposlouchat a zadívat do té naprosto kýčovětě tyrkysové vody, to je velký zážitek. No, my bychom neměli zapomenout jako zmínit, že všichni, kteří se chystají do téhle oblasti, a mají takové pochyby, jestli tam dokážou ten trek naplánovat, jestli dokážou zařídit to ubytování, kde a to a jak. Hmm. Takže Indové jsou jako mistři v takových těch turistických travel agency. Děti někde visí a dokáže to zařídit od A po Z. Nebo ti to aspoň naslibovat a pak to nějak jako pitlíkovat, jo. Ale že když si představím sám sebe, že jsem prostě prvoturista, indický prvoturista, přijedu do Indie poprvé, malá rada, když se Inze ptá, it's the first time in India. Tak no, many, many times. I když se tam poprví, protože se vyhnete spoustu různým nabídkám a tak dál a tak dál. Ale že opravdu jako není na škodu v nějakých těch provařených turistických destinacích, když si člověk není jistý, chce mít 100% zážitek, užít si to a tak dál, nehrát si na hrdinu a říct si, OK, koupím si tady ten balíček, podpořím ty místní, koupím si tady od té cestovní agentury, která tady by udělala čaj a paní se hrozně mile usmívá, říká, že její syn je skvělý horský průvodce, proč ne? Určitě. Tam vlastně v té Ladacké oblasti u těch nejznámějších treků je i ta přidaná hodnota, že vlastně tam místní hodně jedou na tom, že dělají takový ty homestaye, to znamená, oni někde bydlí v tom údolíčku a buď mají zvlášť místnost, anebo mají vlastně potom přistavenou nějakou jako další prostě takovou chaloupku k tomu a vlastně má to tu výhodu, že člověk může jít na 7denní trek do poměrně vysoké nadmořské výšky s 20-litrovým baťuškem, protože vlastně ví, že přespí v homestayi, tam dostane večeři, pak tam dostane snídaní a pak tam dostane balíček na další den a doplní mu vodu. A opravdu je to taková ta jako nějaká turistika, která opravdu je možná, i pokud člověk není v nejvrcholnější formě. Zase tady bych ale řekla, určitě je třeba nějaký respekt, ty výšky jsou tam větší, je potřeba se nějakým způsobem aklimatizovat a je potřeba i vnímat, jak se člověk cítí a opravdu nehnat za každou cenu někam nahoru, protože potom jako ty následky můžou být až fatální. No, já bych určitě jako nerad, aby někdo si říkal, že je to vlastně jako na nic, když je to obšancovaný těma různýma agenturama a ta turistická jako služba tam prostě jde vidět a častokrát opravdu v těch hlavních bodech turistických vidí, že jsou na ty
lidi připravení a dokážou všechno zařídit, ale ono to opravdu není na škodu nikdy to nechat na nich a užít si. Ostatně častokrát ty permity můžou být pro někoho překážkou. Vždycky je varianta jít si vyřídit ten permit na nějaký ten úřad, ale častokrát někoho, nějakou agenturu požádat, která to má prostě najetý a vlastně tím ušetřím třeba 2 dny. Určitě. A to si myslím, že už je i o tom, že vlastně asi když někde budu bloudit v nějakém městečku a uvidím tam někoho, tak už třeba v nějaký, jako ne úplně na hlavní třídě a ne úplně nějakého naháněče na autobusáku, tak zase jako můžu to brát tak, že prostě pomáhám jeho rodině, aby se prostě měla líp. A není to od věci, ty lidi to znají, znají tu přírodu, běhají po těch horách prostě od malička. A myslím si, že prostě pokud člověk jako nemá moc zkušeností a nebo je sám, tak vůbec není nad věci se třeba i k někomu takhle jako přifařit. No, může to určitě fungovat. Já ještě než skočíme na další téma, tak mě napadla ještě jedna přírodní lokalita, kterou jsme nezmínili a přitom je obrovská, a to je Pouštár. Protože slavná lokalita Jaisalmer, která má opravdu nádherný pouštní domy, takzvaný havely, jak se označují ty nádherné jako fasády a ta písková architektura, která v téhleté části Rajasthanu vládne, tak vlastně Indie je opravdu jako mix všeho a ty pouště, které tam máš možnost zažít a putovat na velbloudovi, někoho můžou lákat. Mě teda jako 2denní putování na velbloudovi do smrti stačilo. Jo, nádherný zážitek, bolavý rozkrok, strašný vedro a tak dál, ale kdo to má rád, tak i tu poušť si vlastně v Indii může na mnoha místech užít. Výborně, no a tím se pomalu dostáváme k tomu, co už jsme taky tak trošku jako nakousli a já bych teďka zkusila nás nasměrovat k nějakým praktickým typům trošku a začneme s tím, v kterou roční dobu je do Indie. Tak to bude otázka spíš na tebe, protože já jsem tady v tom hrozný střelec a kolikrát, pokud to není vyloženě pracovní cesta a vím, že nemusí všechno klapat prostě na 100%, tak jsem v tom dost benevolentnější. Já jsem vlastně ještě donedávna nesledoval vůbec počasí. Jo? Mě na to navedla víceméně až moje partnerka, že jsem zjistil, že ona vlastně počasí sleduje a říkám si, ano, to je vlastně možnost se koukat na ty předpovědi, tak to, ale já jsem velkou část svého života procestoval s tím, že uvidím, jak bude zítra. Já musím přiznat, že jsem velký odpůrce aplikací o počasí, protože spousta lidí ruší výlety jenom proto, že ty aplikace ukazují déšť. Nicméně ta Indie není úplně z kategorie toho, že by třeba jako buď svítilo, anebo nesvítilo vůbec. Tam asi je potřeba vzít do úvahy, samozřejmě jako do které části Indie člověk jede, ale jsou tam takové jako 2 velké stopky a samozřejmě člověk pak může naznat, že tam stejně pojede a asi se mu nic nestane. Jedna z těch otázek, co se dost často řeší, ale mně to nepřijde jako zásadní problém, je monzun. To znamená, vlastně v Indii je monzunový období, bývají na to předpovědi i po Indii. On ten monzun tam tak jako cestuje, takže třeba na jihu bude dřív, než potom docestuje na sever. A vlastně obvykle tohleto je nějaký takový jako červenec, srpen. A prostě to je období, kdy člověk musí počítat s tím, že bude víc pršet. Ale to pršet může i vypadat tak, že se prostě otevře obloha a bude z té oblohy padat jako souvislá stěna vody. To znamená, jako tohleto asi určitě je období, který je stopka pro hory, například u těch pramenů Gangy. Dole se dá jet do Ladaku, protože tam je sucho, tam ten monzun nedojde, ale třeba pokud někdo by plánoval vysloveně nějaký jako horský dobrodružství, tak to určitě mimo tohleto období. Ale není to 3 měsíce, jo? To spíš místní vědí, že je to nějaký měsíc a půl, kdy to ten daný rok nedoporučí. Pro normální takový to jako městský cestování je to spíš jenom v tom, aby člověk měl nějaký deštník a aby měl taky v hlavě, že prostě se stane, že si bude muset někam sednout a třeba hodinu si dát čaj a koukat po okolí, ale to nemusí být nic proti ničemu. Pozor, když v Indii prší, tak je celkem vtipný pozorovat ty Indy. Každý na to reaguje nějak jinak. Mně se strašně líbí Indové, kteří si seženou první igelitku, kterou vidí po ruce, tu si nasadí na hlavu a spokojeně dál vlastně vykonávají to své zaměstnání, ať už je to ten čajvála, který tam jako dělá čaj a nemá to přístřeší, tak má na sobě tu igelitku s nápisem třeba, já nevím, Carrefour nebo no, igelitka jako je věc jedna, ale já jsem tam potkala lidi v různých takových jako kápích pořízených ještě z nerozstříhaných obalů od chipsů a podobně. Ano, takže ano. Jako nebo ty stínítka na přední sklo auta, které jsou dělané z takových obalů od Caprisone, je to sešitý, že má to takový ten
látkový lem, ne, jako to je sranda. No. Jo, takže jenom abychom nestratili nit, tak možná jako vzít do úvahy tohle a potom vlastně v takových těch obdobích, což by byl náš podzim, nějaký jako září, říjen, listopad, může být v Indii dost vedro. A když říkám vedro, tak to je třeba 50 stupňů nebo 45. A tohle to může třeba pro někoho už být trošku jako nižší komfort. Ta vlhkost je strašně důležitá. Mě třeba osobně nevadí, když je přes 40 stupňů a je sucho. Ale ve chvíli, když už je třeba jenom 25 a je fakt vlhko, tak to dokáže být jako dobrý skleník. A kdo nedokáže zpracovat veškerý ty věmy, jako ty smrady a ten prach a tak dál, tak jako to s ním může zamávat. No. A my bychom neměli zapomínat ještě na jednu věc, protože v rámci České republiky my moc neřešíme svátky, festivaly. Jenže Indie je země, která je prosycena náboženstvím, prosycena byrokracií, je prosycena jako velmi veselými lidmi, kteří touží oslavovat. A když si člověk plánuje tu cestu, tak by se měl podívat, jestli náhodou nebo nějaký svátek, který skrečuje dopravu, ubytování, cokoliv. Prostě tu zemi rozhodí z těch jako nějakých zajetých kolejí. To může velmi zamrzet. A v případě Indie si myslím, že je to opravdu jako té země, kde je třeba se na to podívat. V tomhle úhlu pohledu určitě jako neznamená to, že se někam člověk nedostane, ale může to znamenat, že budou prostě fakt předspaný autobusy, protože budou hromadně lidi migrovat přesně na nějakou tu událost, ale určitě zase potom, jako pokud tohleto by se mi zrovna stalo, tak spíš bych z toho asi jako měla radost. Mně už se to teda párkrát stalo samozřejmě a jako po každý to bylo zajímavý. A je teda pravda, že já jsem asi potom i v tom cestování trošku v lepší pozici, že mě většinou pouštějí sednout i v těch přespaných autobusech a tak, takže tohleto je něco, co já si trochu užívám. Ono, když dojde na to, že nějací cestovatelé, kteří opravdu jako si vybírají jednou roční nějakou zemi, a zrovna si řeknou, pojedu do té Indie a pak jim do toho skočí nějaký svátek, kde jim jako převrátí ten program a kvůli tomu něco nestihnou, tak to může být celkem nepříjemný. Když chytíš svátek, jako je holy a všichni po sobě házejí barvy a tak dál, tak tě nechtě, asi se do toho zapojíš, protože je to sranda. Ale co jsem chtěl říct a nezapomenout zmínit, tak že vlastně spousta jako lidí, kteří do té Indie jedou, tak zapomínají na to, že to náboženství tam hraje opravdu obrovskou roli. A když potom je nějaká komplikace, jakože někde je třeba nějaká náboženská slavnost nebo něco takového, tak prostě jako to hraje prim, to se nějak jako změnit nedá a je třeba s tím počítat a třeba takový jako průvod, kvůli kterému potom nestihneš vlak, i když máš dvouhodinovou rezervu, může být, já jsem to jako zažil. A vlastně si říkám, že ano, s tímhle se musí počítat, že to se může stát. Tak to jsme se plynule dostali od počasí ke svátkům. Ještě mě napadá, že možná jako z toho, co jsme nezmiňovali nějaký věci, na co si dát pozor nebo tak, tak co třeba nějaký jako krádeže, stalo se ti někdy něco na cestách takovýho? Stalo, já jsem vždycky tvrdil, že v Indii jsem vlastně zažil jediný opravdu jako okradení takový, jako že jsem si říkal a sakra, prostě přišel jsem o krosnu, no, celou krosnu, ale zároveň tomu říkám jako takové gentlemanské okradení, protože já jsem samozřejmě veškeré doklady a všechny důležité dokumenty, foťák a tak dál měl pod hlavou v baťušku, na kterém jsem spal, ale nezajistil jsem si řádně zavazadlo, nechal jsem ho hloupě, naivně, spokojeně vedle postele. Samozřejmě známá trasa Agra Varanasi, nabitá turisty, takže nabitá těmi různými Indy, kteří zrovna nejsou vzorkem pohostinnosti, ale spíš jsou takový ty železniční lapkové, tudíž jako když se nekoukáš, něco ti vezmou, jo, nebo ti to klidně i vytrhnou v rozespalosti a někam s tím utečou, vědí, kde vyskočit z toho vlaku a jak, co a jak, ale proč říkám gentleman, ono totiž ztratila se mi krosna, v krosně jsem měl i knižního průvodce úplně na vrchu, ten jediný byl z té krosny vyndanej, jsem jako uvažoval, jestli tam opravdu byla taková ta souhra, jakože oh my god, my friend would get lost without this book. Takže já mu nechám tu knihu a vezmu mu všechno ostatní. A nebo byla ta kniha těžká, nechtěl se s tím tahat, protože Indii zná. To je docela zajímavý. Jsou ještě nějaký takovýhle typy, co by si třeba jako ještě považoval za dobrý zmínit? Chystám se do Indie, co bych si měla vzít? Já si myslím, že jako dobrý tip je, že když jsem potom šel na policii, protože jsem chtěl mít tu zkušenost teda s tím, že se píšeme protokol a tak dál, tak ne, že to byl blbej nápad a ztráta času. Musela se taky obrnit trpělivostí, ale hlavně, když si zařizujete cestovní pojištění,
tak ono to povětšinou neplatí na krádeže, ale platí to na loupeže. Tudíž do policejního protokolu je třeba říct, že útočník stál s nožem, hrozil a proto mu člověk tu krosnu dal. Protože v té chvíli vám pojišťovna něco zaplatí. Když v protokolu jako u mě bude spal a byla mu ukryzena krosna, tak potom pojišťovna jsem byl upozorněn na to, že ve spánku krádeže nebo prostě v nepozornosti a tak dál pojišťovna nehradí. Pojišťovna hradí vlastně jako okradení nebo oloupení, tudíž je tam potřeba z právního hlediska nějaký ten útok, ať už slovní nebo fyzický. A bylo by mi něco proplaceno, takhle jsem bohužel utřel, vlastně měl jsem z první, někdy v roce 2010, první opravdu cestovatelsky pojišťovno, nebo jak to říct, no prostě... Pojistnou událost. Ano, zkušenost s pojištěním na cestách, které se ke mně otočilo zády. Ale je fakt teda, že v Indii jsem si o to okradení vyloženě řekl, protože jsem byl na té nejžhavější turistické železniční trati a můj baťoch, přestože měl zámečky a tak dál, tak jsem je prostě v dobrém rozpoložení a náladě, že Indie je skvělá, nezamknul, nechal jsem to, probudil jsem se ráno a říkal jsem si, a je tady jenom průvodce a byl jsem teda jako v šoku, průvodce myslím teda knižní, jo. Průvodčího jsem tam jakého někde vyhledal, on mi říkal, OK, až zastavíme na stanici, běžte to nahlásit na policii. Jak říkám, ztráta času. Ale pokud chcete ten protokol, tak si to pohlídejte. Zajímavá zkušenost. No, pak mě ještě napadá, když takhle jsme mluvili o policii a podobně, tak jaká je tvoje zkušenost člověka, který jako nevládne těmi lokálními jazyky s domluvou? Tak za prvý, vždycky úsměv. Ať je ta situace nepříjemná, cokoliv, tak jako nemračit se, nebýt naštvaný, Indové to nemají jako rádi. Jako děláš teďka. No, takhle, já si dokážu představit toho Inda, který jako řekne, bílý pán se moc mračí, já nebudu pomáhat. Jo, prostě budu tady zdržovat, jo. Ale když prostě, on sice to potřebuje, tak se hezky usmívá a dali jsme si to selfiečko, tak OK, tak to bude fungovat, jo. Tak jako určitě jít do toho s nějakým takovým jako... Prostě s takovým jako předem pozdechem, já vím, že to bude těžké, ale my to zvládneme kluci, jo? Tak nějak jako do toho jít. Jo? Ale když se řekne indický policista, tak mě prostě v hlavě na do smrti už se mi vždycky vybaví jenom ten moment, kde ten indický policista s tím červeným baretem vlastně vypadá tak trošku jako voják, tak mlátí tím dřevěným obuškem do aut a tuk-tuku a snaží se rozehnat zácpu, která logicky prostě nemůže jet. To jsou všichni zasekaný, každý brání každému a on takovým jako mácháním tou holí rozbíjí ty zadní světla těch aut a křičí go, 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 traffic police, go. Jo, a řekneš si jenom, opravdu země, která si zaslouží vlastní planetu. Dobře, ale tak jako pokud někdo vlastně umí jenom anglicky, tak můžeme mu s klidným srdcem říct, že se v Indii nějak domluví. Já jsem trošku přeskočil tu tvoji otázku, to se omlouvám, ale ano, já bych řekl, stačí umět základní slovíčka jako hello, thank you, how much, chicken, vegetarian a tak dále. Ne, já se omlouvám. A není potřeba ani tímhle přízvukem, jo? Ano, ale já jsem tím mezi přáteli poměrně známý, že častokrát, když jsem v nějaké zemi, tak automaticky přijímám i ten tón toho hlasu. Jo, takže když mluvím rusky, zní to poměrně drsně, jo, když mluvím indicky, zní to jako dětsky a tak dál. Ale jo, já to mám rád, no, je teda pravda, že jako v té Indii si jako to kolikrát užívám, protože Indové, když zjistí, že vlastně mluvím tady tím tónem a vlastně dokážu s nimi komunikovat a rozumíme si, tak vlastně jako si ten tón taky naplno užívají a nesnaží se nějak přetvařovat něco to. A je to vlastně velmi příjemné setkání kolikrát, no. Možná asi... Ještě taková jako dost praktická věc. My jsme se minule bavili i o jídle, jo. Ale bavili jsme se spíš o typech jídla, tak teďka jakoby poradíš nám, kde se najíst, jako jak to vyřešit? Hele, já vždycky v Indii chodím tam, kde je fronta, jo, protože vím, že to tam bude čerstvý. Já mám takovou krásnou jako historku z Kalkaty, kdy jsem tam byl se svojí maminkou a teď jsme si chtěli dát něco k jídlu a já říkám, hele, pojď se tamhle, jak dělá ty placky a balí do toho ty... takový kofte, takový prostě karbanátky, z čeho to mohlo být možná skopový nebo něco takového, jehněčí. A to říkám, pojďme tam, a teď on to dělá prostě na chodníku, na těch žulových tady prostě plátech, co tam byly, jo, hned vedle toho byl ten Mekáč, jo, a nějaký další obchody a tak, tady prostě nebudu jíst, tady říkám, podívej se, jako chápu, vypadá to děsně, ale jestliže ty placky tam válí od rána, tak tohleto, tady ten metr čtvereční, je nejčistší místo v celé Kalkatě, protože prvních pět ranních placek sebralo, co tam kdo nakydal předešlej večer. Jo, a já rád jím na ulici, jo, mě to baví opravdu. Nevyhýbám se restauracím, jo, ale
ta restaurace je pro mě kolikrát nudná, protože já když jsem na té cestě, tak se snažím ty věci kombinovat. Když jím u stánku na ulici, tak celou dobu pozoruju tu ulici, sedím tam na nějaký ty rozvrzaný dřevěný židle, jo, a prostě užívám si to. Ale ty restaurace zase skýtají takový zajímavý momenty, jako když jsem třeba v Jaipuru zašel do takový jakoby polootevřený restaurace, čím si představte prostě klasickou restauraci, která nemá přední stěnu a je celá otevřená jak garáž. Jo, takže vlastně jenom neprocházíš dveřma, jenom zalezeš dovnitř, vylezeš ven. A teď jsem se ptal, kde je tam toaleta. A mi říkají, tady po schodech nahoru. A to byl takový jako malinký, kamenný, divný schody, který se točuje nahoru. A jsem zjistil, když jsem vyšel nahoru, že je tam kuchyň. A uprostřed té kuchyně je taková jako plastová rádoby budka stlučená z ničeho a to je záchod. Takže já jsem tam jako vykonával tu potřebu, do toho jsem cítil to smažení kuře, všechno to koření a tak dál, jo. A říkal jsem si, to je jako divný. A pak jsem se šel dolů v té restauraci a vlastně jsem zjistil, že celou dobu sedím vedle té trubky, kterou jde ten odpad z toho záchodu, který je prostě uprostřed té kuchyně. Jsem říkal, jo, Indie. Kdybych to měla asi nějak shrnout, tak bych řekla, že na ulici netřeba se obávat jíst. A vlastně možná výhoda je, že člověk vidí do kuchyně rovnou. A nemusí tam chodit vykonávat potřebu. Já mám hrozně rád takový ty stánky, které jsou vlastně jako přilepený na tom bicyklu a oni je tam vždycky jako do kodrce a teď tam mají jednu tu velkou pánov na tomto smažení. Ono samozřejmě v Indii řada lidí jsou vegetariáni. Což nic proti tomu, ale potom ta nabídka je častokrát jako omezená. A když se potom vegetarián snaží zařadit pro turisty nebo pro vlastně zájemce i nějaké jako masové jídlo, tak většinou není úplně tak povedený. Takže já se zaměřuju zejména na ty stánky, protože ten stánek dělá jedno jediné jídlo. To jídlo má vymazlený, za ty roky to umí, všichni tam chodějí. Jo, prostě tady, tamhle Raja dělá super prostě mugal kebab, jo, a nic jiného, tak tam všichni chodí na to samý a pravděpodobně to bude vynikající, že jo. Než když jdeš do restaurace, kde ti řeknou, OK, we have tady prostě, že jo, oni se snaží vždycky jako mluvit anglicky a čišník má motýlka, vždycky nějaký ty hotelový restaurace, jo, tam kam normálně člověk nechodí, ale když náhodou tam průvodcuje skupinu nebo tak, tak jde třeba do lepší restaurace, kdy vidí, jak mají to meníčko a teď tam mají prostě palačinky a burger a tak dále a ví, že to nebude dobrý. Ví, že prostě jako oni se to snaží nějak udělat, ale oni prostě umí tu svoji kuchyni dobře. Jo, a když už chceš jít na nějaké jako mezinárodní jídlo, jo, tak musíš jít fakt do nějaké vyhlášené restaurace, která je drahá, mega drahá. A ale kolikrát jako je to pak je docela zajímavý, protože mě takhle můj kamarád v Bombaji vzal do vyhlášené pizzerie. A upřímně řečeno, jako jednak tam byla taková ta jako American style pizza, já prostě ta s tím tlustým těstem, taková, což mě úplně nepotěšilo. A jednak vlastně na to dávali pomalu jako butter masala chicken, protože to bylo takový jako fusion kuchyně. No, jasně, to už jsme měli cestování, měli jsme nějak jezení. Ještě mě vrtá v hlavu jedna věc, co bych jako chtěla potom nějak naťuknout. A to jsou takový ty věci, jako pokud člověk není úplně jenom monumentovej nebo úplně jenom outdoorovej typ, tak co ještě dalšího bys řekl, jako že je nějaký zážitek, který si nemá člověk nechat v Indii ujít? Hele, Indie je známá tím, že tam máš spoustu jako totálních unikátů. Narážím třeba na ten krysí chrám. Prostě chrám, klasický hinduistický chrám, který je ale úplně plný krys. Já to místo mám hrozně rád, je to nedaleko takového malého městečka Deshnok, vedle velkého města Bikaner, který je zajímavě industriální, že tam opravdu člověk jako se dostane mimo ty turistické trasy a zažívá takovou tu jako hustou indickou ostravu, můžu říct, jako když to přeženu, opravdu jako město, kde cítíš, že se tam prostě pracuje a pracuje se tam těžce a že tam je těžký průmysl a tak dál. Ale krysí chrám, Euroville, zajímavý prostě projekt. Nebyl jsem tam, ale chci se tam podívat na to. Moc tomu nevěřím, ale jsem zvědavý, jak to tam funguje. Máš tam opravdu takové jako speciální místa, jako třeba železnice v Darjeelingu, ta čajová železniční prostě úzkokolejka, která má ty ikonické výhledy. Jo. Jsi takový fanoušek architektury, možná bychom ještě mohli zmínit Chandigarh, který byl vlastně celkově navržený Le Corbusierem, no, což tady zatím nezaznělo a je to poměrně zajímavý, jako jezdí na to studenti architektury se dívat, protože opravdu jako jak
Spousta indických velkých měst vypadá jako takový vlaštovčí hnízda, že tam jsou prostě na jednu stranu nějaký obrovský, vysoký, moderní baráky, ve kterých je spousta kanceláří, k tomu je přilepený nějaký slam, protože tam bydleli ty dělníci, co tyhle ty baráky stavili, a pak v okus dál je ještě něco jiného. Betonová zahrada. Tak vlastně tohle je opravdu něco, kde se používalo urbánní plánování. Ale já jsem směřovala trošku někam jinam, takže tě odtáhnu od architektury. Já jsem spíš směřovala k tomu, že jako jsou trošku ještě takový jako kulturní věci. Jo? Že třeba pro mě byl velký zážitek zajít si do indického kina. Jo, a to vlastně Bollywood není myšlenkově asi nic složitýho, takže člověk, i když nerozumí tomu, o čem se hraje, tak si může užít takovou tu atmosféru, a zvlášť mimo multiplexy v nějakém menším městě. Jo. Třeba je docela zajímavý, že na začátku každého filmu v Indii hraje indická hymna a musí si člověk stoupnout a opravdu jako vzdát ten hold. A je to takový trošku jako, je to trochu výlet do minulosti a zároveň něco zajímavého. Pak jsem měla ještě vlastně na mysli třeba takový ty různý jako trhy. Pak jsem měla na mysli ještě trošku koncerty indický klasický hudby, což jako to není pro lidi, co spěchají, jo? Ale mně třeba přijde úžasný, že indická klasická hudba je taková jako velmi sofistikovaná improvizace a ten koncert může trvat vlastně celou noc, anebo možná i díl. Jako, co se týče hudby a celkové kultury, tak já mám jako asi tři takové velmi zajímavé zkušenosti z Indie. První, návštěva planetária. Program v hinštině, Kalkata, večer. Přišel jsem tam, spousta školních výprav, mě překvapilo, že tam chodili kolem 7 hodiny večerní, prostě dobrá. Sedli jsme si do planetária, začala ta hinština, a vždycky se rozsvítily někde nějaký hvězdičky, že jo, bylo to prostě neuvěřitelné. Já jsem tomu jazyku samozřejmě absolutně nerozuměl, že jo, a teď se to jede, teď se to drnčí, ale co na tom krásný Indové dává jakoby průchod tomu, co my bychom považovali za neslušnost. To znamená, komentují to nahlas během toho, takže kolikrát ani neslyšíš ten výklad. Ten návštěva jako planetária v Kalkatě, po x letech jsem byl v planetáriu a měl jsem z toho jako kulturní zážitek nejen o hvězdách, protože bylo strašně zajímavý pozorovat ty reakce těch dětí, těch lidí, chování učitelek a tak dále. Další, psytrancová party v Goa. Jo, opravdu repráky úplně na pláž, totálně prostě hromada alkoholu, tančení, exotika v podobě toho, že je 3 ráno a je 37 stupňů, je prostě příjemně, dá se ležet na pláži, neřešíme, do toho procházejí krávy, do toho hraje ta elektronická psychedelická hudba. A potom třeba čtvrtý, nebo vlastně třetí zážitek, který chci zmínit, tak je jižní nebo jihoindický divadlo, takový mimický, já si nemůžu vzpomenout na ten název, já si myslím, že ty to budeš vědět, jak mají takový ty různý malovaný čáry kolem úst a zvětšený oči a jsou takový jako červený a zelený. Vím, co myslíš, a nebudu to umět pomenovat. No ono se to jmenuje nějak, no kamarád, co tam byl se mnou, by věděl, ten to občas zmiňuje. Takže ale přátelé, kteří si už vyhledali hlavní město Kérali, tak si ještě můžou vyhledat oficiální název jeho indického divadla. No a to je jako strašně zajímavý, protože já si teda upřímně myslím, že tady to představení, kdy opravdu se jako různě tančí s vějířem, dělají se podivné zvuky a člověk jako hraje očima, tiká, mimika, vyplazuje jazyk a je to vlastně víceméně němý. Jo, třeba se bubnuje na buben a u toho se prostě mlaská a tak. A do toho ty tanečníci nebo ty herci vlastně se na tu hru připraví přímo na tom pódiu. Takže ty musíš zvládnout poměrně nudnou část, kdy koukáš na někoho, kdo si připravuje make-up, a pokud vyloženě nejseš fanoušek, jo, sledování lidí, co se zrovna malujou, tak tě tahle část nudí, ale potom je to jako zajímavý. Ale já doporučuji se nějakým způsobem dostat trošku do nějakého podroušeného stavu, aby si to člověk užil. Pak jsem na tom představení byl dvakrát a ve chvíli, kdy jsem měl trošku v krvi, tak mi to přišlo opravdu jako fantastické. Když jsem tam šel střízliv, tak jsem se bavil místy, ale místy i nudil. Možná, protože už si povídáme docela dlouho a každá hezká věc jednou skončí, tak bych ti zkusila položit závěrečnou otázku. No dobrá. A to je, co si přivez z Indie jako suvenýr? To je zase spousta. Trapně říkám, hrozně to, jako je to hrozně moc. Já si z Indie rád vozím jako suvenýr obrovské balení voných tyčinek tak čampy, protože to si tam prostě člověk nakoupí na tržišti úplně na pohodu a pak mu to tady vydrží strašně dlouho.
Kolikrát jsou opravdu nádherné kamenné svícinky, pokud možno, aby se nestylizovaly do ničeho jiného než geometrických tvarů, protože to vypadá dobře. Samozřejmě při výběru suvenýrů v Indii je podle mě třeba hrozně myslet na to, že ten suvenýr vypadá hezky v indickém prostředí. A když se to doveze do českého prostředí, tak najednou to skřípe, není to ono. A někdo si říká, je, vy máte romské příbuzné, že tady máte takové náušnice. Ne. Jo? Určitě bych nakupoval i koření. To si myslím, že nikdy neurazí a to se vždycky hodí, protože ty chutě jsou prostě jiný. Pokud bychom se měli podívat na nějakou jako fyzickou věc, opravdu něco jako ten svícínek nebo nějaký stojánek, talířky, tak mi se hrozně líbí taková ta nerezová souprava talíře, různý ty táci, jak to častokrát vidíme tady třeba v indických bistrech, restauracích, jak si vlastně do každé té části toho promáčklého kovového talíře můžeš dát nějakou jinou ingredienci a míchat to. Ostatně tomu se říká tálí, ne? Mm-hmm. Tálí se říká i tomu jídlu, jakože to je celý talíř různých chutí. No. Tak to si myslím, že může někdo ocenit, protože já jsem si to třeba přivez. A výjimečně, když na to přijde, že se rozhodnu udělat nějakou jakoby česko-indickou kuchyni, tak vytáhnu ty talíře, otřu z nich ty vrstvy toho prachu, že ho umyju je, naservíruju to stylově, tak to není takový špatný. Z Indie jsem toho vozil opravdu hrozně moc. Já jsem si třeba dovezl nádherný kravý hlavy, vyřezávaný ze dřeva. Prostě jo, tam je toho spousta. Nedokážu jako v případě Iránu říct prostě jednoznačně šafrán, to je číslo jedna specialita, ta ne v Indii. To je prostě takový to, že jdeš po 5., 8., 10. tržišti a najednou vidíš tu věc, kterou prostě chceš. Nevíš proč, ale osloví tě, tak si jako koupíš a máš jí. Třeba já největší radost poslední doby mám z malované misky pro domácího mazlíčka, poměrně malé, já ji používám pro kočku. A já jsem si ji koupil a myslel jsem si, že ji jako prodám, vlastně jsem ji přihodil k nákupu, abych ho měl levnější, nebo s cenou nechtěl dolů, tak jsem přihodil věc, že jo, abych si připadal, že kupuju teda víc věcí za stejnou cenu. A strašně dlouho mi doma ležela. No a od té doby, co jsem si pořídil kočičku, tak ta miska má využití a je to vlastně můj oblíbený suvenýr, téměř denně ji myju a denně ji plním, takže na ní koukám. Vlastně žádný suvenýr nevyužívám tak moc, jak nad tím přemýšlím. Možná bys ještě možná mohl krátce říct, jak smlouváš. Já smlouvám velmi specificky. Já buď jsem smlouvací typ, takový ten jakože na oko rozčlovací, jakože a pak se jako zasmíjou, podáme si ruce a oba dva víme, že to byla taková jakoby hra. Občas se stane, že potkáš obchodníka, který naopak jako smlouvat nějak nechce a chce ty prachy takhle, to tak smlouvám většinou tím, že teda přihazuju zboží, že ještě a tak tady ta malovaná dlaždička, ta se k tomu přihodí a necháme tu cenu na stejno a tak dále. A hrozně záleží na té situaci, jo, protože já jsem jednu dobu jako opravdu si to užíval ve velkém a jezdil jsem třeba i na větší nákupy do zahraničí s tím, abych třeba tady zásoboval čajovny nebo nějaký jiný jako provozovny, který se vydali tímhle orientálním směrem. Ale kolikrát se mi stává, že i nesmlouvám, jo? Protože když si potom kupuješ nějaký výrobek nebo nějaký produkt od někoho, u něhož vidíš, že to dělal on sám, tak prostě ne. To je stejné, jako když někdo si chce koupit třeba můj obraz, tak to smlouvání v rámci toho umění mi nepřijde úplně ideální. Jasně, samozřejmě, když se můžeme pobavit o ceně, dát nějakou slevu, ne, že ne. Ale když si kupuju někde v džungli od nějakého pána, třeba nějaký dřevěný zvířátka nebo tak něco, protože se mi to líbí, tak tam smlouvat prostě rozhodně nebudu, protože vím, že to byla jeho práce a i tak to bude levný. No tak já si myslím, že jsme to zkusili z jedné strany, z druhé strany na to, jaké Indie je široký téma, tak doufám, že jsme poměrně vyčerpali takový ty nejčastější cestovatelský typy a teďka možná, jestli ještě tebe něco napadá, čím bys chtěl uzavřít? Tak já bych se tě přece jenom taky zeptal na jednu otázku a to je za předpokladu, že do Indie pojedeš a chceš přivést něco svým indickým kamarádům. Co je podle tebe z České republiky nejvíc potěší? Já už mám samozřejmě v hlavě svoje konkrétní kamarády, ale já jsem třeba v Indii opravdu hodně uspěla s domácíma nakládanýma okurkama a marmeládama, jo? Protože to vlastně je něco, co je domácí, co je opravdu jako naše. No a potom taková zase na druhou stranu praktická věc našemu indickému učiteli, který je mnich, tak jsme přivezli škrabku, protože oni do té doby vlastně veškerou jako zeleninu nějak tak jako dělali ručně nožíkem. A ještě jako mě napadá jedna věc svýmu kamarádovi z jižní Indie, který je opravdu velký milovník života, outdoorista a podobně,
tak tomu vozím to, co si tady nejvíc zamiloval v Čechách, když byl u mě na návštěvě, a to jsou prybiňáčky a polomáčený sušenky. Jo, proč ne, to findy. To findy prostě je tak neseženeš. Sice něco na způsob rybináčka prodávají všechny, všude možně pod takovýma skleněnýma deskama, občas je to plný much, ale ty jejich jogurty a tak dál, tvarohy, oni to umějí. Oni to umějí a lasí, co jsme zmiňovali vlastně v prvním díle podcastu, tak to je božský. No tak závěrem teda, co říct, no, možná bude další podcast, kde budeme takhle dělit na dvě etapy. Ono těch zemí, které by byly tak komplikované jako Indie, moc není, ale já jsem rád, že jsme spolu zvládli tuhle premiéru. Já ti moc děkuji, že jsi přišla. Já moc děkuji, že jsem mohla přijít. Já se jmenuji Vladimír Váchal a tohle byla Katka Kuklíková. Povídali jsme si o Indii, takže se budeme těšit zase při dalším cestovatelském podcastu Kengel klubu a při další destinaci.